krásný den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Tak, jsme se tady konečně zase sešli po dlouhé době a mně se povedlo získat nějaké vychytávky, že konečně se mi povedlo po dlouhé době a poprvé v sezóně číslo 2 pozvat hosta, který tady sedí přímo přede mnou. Je to zástupkyně koncertního Pražského filmového orchestru a sestra v Canadians Medical a jmenuje se Monika Ungrová, tak já ji tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Tak, Moniko, já si myslím, že Aury v tuto chvíli vystřelila do vzduchu samou radostí. Jása volá všem, komu může, že Monika je krásně v podcastu a je z toho celá nadšená. Tak musíme jí dneska nějak potěšit. Jak ses vlastně těšila na to, že budeš vlastně první z orchestru oficiálně, kdo bude takhle vyspovídán? Já jsem šťastný bez sebe. Je to příležitost, kterou nikdo zatím neměl a musím říct, že si toho fakt jako hodně vážím, protože tvůj podcast poslouchá hodně lidí a právě tím se budu cítit, že prostě mé názory a všechno, všechny mé myšlenky, že si poslechnou lidi, kteří to opravdu ocení. No to určitě, protože samozřejmě v dnešní době je vlastně věc kolem vlastně zdravotnictví velice takový tabu a velice takový ožehavý téma. My už jsme měli vlastně jednu ožehavou epizodu, kontroverzní, nicméně tohle bude ještě mega kontroverznější, protože já samozřejmě těm medikálním věcem vůbec nerozumím, ovšem ty až moc. Ano. A nebojíš se své názory říci. Takže já bych se tě zeptal asi první, proč jsi zrovna vybrala vlastně to být tou sestrou? No, ono to nebylo úplně tak jednoduché, jako to měla většina lidí. Já jsem to vybrala vylučovací metodou. Ovšem, říkala jsem si, že pomáhání lidem je docela taková práce, která prostě vždycky všude je a nikdy se člověk nemusí bát, že ho nikde nezaměstnají. A protože je v České republice rapidní úbytek stálý zdravotníků a zdravotních sester, tak jsem se tenkrát rozhodla právě nastoupit na tu zdravotnickou školu. Ovšem, netušila jsem, že to bude trvat 7 let, což mě velice, velice časem odrazovalo, ale zůstala jsem v tom, protože je to můj životní smysl a musím říct, že každá sestra to má určitě jako poslání. Ty říkáš, že to vlastně trvá 7 let. To je schválně, nebo to jsi přidala nějaký rok tam navíc? Protože standardně, co vím, tak vlastně ty školy jsou na 6 let. Vlastně po 4 letech člověk maturuje a vlastně pokud tu školu chce opravdu dodělat, tak přidává si ty 2 roky, což je vlastně to absolutorium té školy. Vy to máte nějak jinak tedy? No, zdravotnické obory to mají trošku jinak, hlavně po té stránce, že už jsme vlastně v Evropské unii. Než vlastně Česká republika vstoupila do Evropské unie, tak stačily jenom 4 roky zdrávky a sestřička byla všeobecná hned. Prostě odmaturovala a mohla do nemocnice a nepotřebovala žádné vysoké školy, vyšší odborné školy, nic. A právě od té doby, co jsme v Evropské unii, což je od roku 2004, tak došlo k tomu, že musíme mít alespoň 3 roky vyšší odborné školy nebo vysoké a mít teda buď bakalářský titul nebo být diplomovaný specialista a to jsou vlastně ty 3 roky. A vím, že konzervatoře právě mývají jenom 2 na té vyšší škole, ale ty zdrávky mývají při prezenční formě studia ty 3 roky a kombinovaný studium má až 4, myslím, 3,5 roku, takže opravdu je to na dlouho. A ty vlastně, když si tuhle tu školu dodělala, tak si psala diplomovou práci, že jo? A
Na jaké téma si vlastně tuhle tu diplomku psala? Protože já vím, že ta diplomka nebyla jednoduchá, byla s tím hromada práce a hromada breků a nadšení a štěstí a pak konečně si vyběhla ze školy, pustila si z We Are The Champions a radovala se. A pak jsme to ještě oslavili. Tak na jaké téma to vlastně bylo a jestli můžeš o tom tématu trošku něco říct pro naše posluchače. Ano. Tak ta absolventská práce byla na téma ošetřovatelský proces u pacienta s infarktem myokardu. Vybrala jsem si to téma z důvodu toho, že jsem pracovala po dobu 3 let ve Všeobecné fakultní nemocnici Karlovo náměstí na kardiologii. A právě v té době, co jsme měli psát tu absolventskou práci, tak jsme měli takzvanou pracovní povinnost od státu, vzhledem k tomu, že byla covidová pandemie dost šílená, tak jsme prostě byli všude na praxi, všude možně. Já jsem byla v té práci hodně často a když jsem měla čas, tak v té práci právě jsem se věnovala tam jedné pacientce, která byla romského původu a právě jsem si říkala, že to by mohlo být speciální, protože většina i mých spolužeček a tak prostě psali takové jiné témata a já jsem si říkala, že chci být něčím výjimečná a tak jsem právě brala tuhle paní a ta tam ležela právě po infarktu myokardu a poté jsem vlastně o ní se rozhodla psát a musela jsem právě popisovat i to, jak jsem se o ní vlastně starala. Nejen ty její diagnózy, ale musela jsem zahrnout ošetřovatelskou péči, protože jsem samozřejmě studovala ošetřovatelskou péči a zdravotní sestřičku. Vlastně taková obhajoba diplomové práce vlastně vypadá u vás, protože já musím říct, že má zkušenost z mé diplomové práce byla opravdu, opravdu vtipná, protože vlastně ta diplomová práce moje byla tak náročná, což mi řekl pan profesor, že si kvůli tomu musel opravdu dát několik lahví vína, aby tím vším prošel, přičemž vlastně, když mi předal ten posudek, tak do dneška ho mám schovaný, jak je tam od té skleničky ta vzpomínka. A pamatuju si ještě, když jsme vlastně měli přecházet na tu obhajobu, která probíhala tím, že tam vlastně byli 3 lidi, přičemž jeden z nich jsem vlastně byl já, pak tam byl pan profesor a pak tam byl ten, který vlastně to zadává, ale předseda nebo něco takového. No a potom tam vlastně přišel ten pan profesor, který oponent vlastně, který z toho byl úplně vyřízený natolik, že si pořád kapesníkem utíral své čelo a tak dále. A vlastně já jsem akorát o tom trošičku popovídal a se mě pan oponent zeptal na pár otázek a tím to vlastně bylo hotový, jenomže u nás vlastně je to úplně něco jiného. A navíc moje téma bylo úvod do filmu a filmové hudby. To znamená, já jsem, ať jsem tam vlastně ukázal pár obrázků, tak já už jsem potom nemusel nic dělat. Ale u vás je to taky vlastně jenom, že o tom povídáte, oni se vás zeptají, nebo třeba musíte ještě něco vysvětlovat i třeba vysloveně jako na nějakých obrázcích, jako aby vás ještě vyzkoušeli? Nebo jak? No, ta obhajoba byla taková... Mám z toho dodnes smíšené pocity, protože vlastně ještě když se vrátím k tomu, když jsem to psala, tak jsem měla vedoucí práce, která se mě snažila podpořit, ačkoliv na poslední chvíli mi napsala, že to mám celé přepsat, že to je vlastně celé špatně. Takže potom ve výsledku ta práce nebyla až tak dobrá, což mě mrzí. Ale na druhou stranu si myslím, že prostě v té době, když jsem skoro nespala a chodila jsem furt do práce kvůli té pracovní povinnosti, pořád na ty praxe kvůli škole a zároveň při prezenční denní formě studia jsem vlastně musela být vlastně tehdy online připojená furt na těch Microsoft Teams na hodinách prostě školy, tak já jsem absolutně nedokázala
nestíhala prostě psát tu práci. Já jsem spala kolikrát fakt 2 hodiny denně, abych mohla napsat aspoň úvod. A teď, když člověk to musel furt vlastně z těch literárních knih, prostě z lékařských fakult to předělávat, to bylo opravdu náročné. Takže jsem teď do dneška nešťastná, že ta práce není tak dobrá, že by mohla být vlastně lepší. Ale tím, že bylo takových faktorů, který mě strašně v tom zhoršovali prostě v tom psaní, tak to nedopadlo tak, jak jsem chtěla. A potom tedy došlo k tomu, že museli udělat paní profesorka vedoucí práce a oponentka ten posudek, že jo, té práci, no a když jsem ho dostala, všechny moje spolužečky byly nadšené, jak prostě jsou pozvány k obhajobě, jak je to úžasná práce, jak prostě to mají krásný, no. A samozřejmě přišel posudek k slečně Ungrové a tam nebyly moc pěkná slova a byla jsem z toho velice, velice nešťastná. Byla jsem vyčerpaná prostě z té práce, z praxí, ze všeho. Do toho člověk se snažil mít také nějaký osobní život samozřejmě a to bylo šílenýho něco. A teď prostě se člověk dozví, že ta celá práce absolventská, že to je napsaný úplně špatně, jako to bylo hrozný. No, ale bylo tam napsaný, že jsem byla přizvána k obhajobě. Ta pak nastala 17. června a já jsem si furt říkala, tyjo, co to bude, ale vím, že jako předchozí ročníky nám říkali, že to je prostě jenom herecká scéna, že to prostě si připravím scénář a pojedu. Takže jako maturita, taková přesně v podstatě tak, člověk je no. Z toho vystresovaný a pak je to neuvěřitelná fraška. Přesně tak. Okay. No, tak já jsem si říkala, že jako, tak jim to nějak řeknu a bude to v pohodě. No. Tak jsem tam přišla a před mnou ještě byla ta moje předchozí spolužačka. Já jsem se na potítku mezi tím ve své úžasné práci prostě listovala, co si tam všechno budu jim říkat, co neřeknu radši a tak. A pak jsem šla na tu řadu a vzhledem k tomu, že mě baví přednášet před lidmi a tak, tak jsem mě velice pochválila za projev. Nicméně ta oponentka, ta úplně, ta paní chudák vybouchla, že ta práce se nedá absolutně číst, že co to je a že to je hrozně špatný, že jako že vůbec nechápe, jak jsem to mohla něco takového napsat. A řekla ti, jako co na tom je špatně, nebo jenom ano. To bylo, jo? Ano, říkala, že to vůbec nedává smysl. Že vlastně celý ten příběh, to starání se o tu paní, že to je, kdybych si to vymyslela. Tak já jsem si úplně říkala, ne. No. To je divný, když vlastně je to ano. Doložený pacient, jo, který vlastně ležel v této chvíli. No, já musím říct, že jak jsem už v předešlých podcastech říkal, tak největší dík za, ať ten covid je nebo není, že jo, co si budem povídat, tak největší dík patří vždycky vlastně zdravotníkům a všem s tím spojeným, protože covid není jediná nemoc, která existuje a ve finále právě ty zdravotníci nebo doktoři a všechno tohle z toho, tak to jsou ti, kteří jsou s náma vlastně ve chvíli, kdy my se narodíme a ve chvíli, kdy my umřeme. A během toho ještě mnohokrát. Sice někteří si myslí, že k doktorovi se nemusí chodit a jde se k němu až vlastně, když, já nevím, třeba mi vybouchne srdce, nebo když je na tom nejhůř. Nicméně zase pak je ten pravý opak, kdy ty lidi tam to zatěžkávají strašně, že tam chodí pořád. Že? No, nicméně vlastně takový ty doktoři a sestry a všechno ty profíci, kteří už to mají zajetý, tak ty neřeknu, že jsou na to zvyklí, na to, co se dělo vlastně během toho tvýho posledního ročníku nebo posledních dvou? Posledního ročníku to bylo? Rok a půl. Rok a půl. A ty jsou v podstatě zvyklí na to, že to je náročný, ale samozřejmě tohle to bylo prostě o 1000% horší. No jo, jenomže vy studenti, a to je jedno, jestli pracujete nebo ne, na tohle ještě v podstatě nejste připravený, že jo, ještě jste si to nezažili v plný palbě jako ty profíci. Takže vlastně pro ty studenty tohle to muselo být úplně brutální. Myslíš si, že, nebo víš o tom, že by někteří, když vlastně šli, já nevím, z levelu 10 na level 1500, že se na to už nevykašlali teď? Ač tu školu dostudovali, až to všechno měli, tak
jakože když to viděli, že tohle to nebere konce, což nebere, že jo? Je to lehčí, těžší, nicméně pořád vlastně nemáme na to ten lék. Tak jestli už víš o tom, jestli fakt se na to někdo vykašlal a šel třeba, nevím, dělat, třeba hrát na housle nebo no, něco. No, hodně. Jako, spíš z té mojí střední školy, co pracovali poté vlastně ve zdravotnictví, tak pak nepracovali po covidu, protože je to úplně dostalo a měli hlavně syndrom vyhoření. A to právě... A to teprve začínají, no, že jo, když se to tak vezme. Tak, no, jako hned už člověk i při škole, když má syndrom vyhoření, tak si říkám, že něco je někde špatně. Jako samozřejmě člověk nemůže být nadšený do té práce, ale to prostě nejde být odměřený na ty pacienty, když nejvíc trpí, že jo. A myslíš si, že vlastně české školství v rámci vlastně těch doktorských a těch zdravotních věcí a všechno tohleto, že vlastně jsme srovnatelní se světem, co se týče té výuky, nebo jsme třeba v některých směrech zastaralí a chtělo by to už konečně, jako, aby se na to někdo podíval? Já si myslím, že by se na to určitě někdo měl podívat, protože teda takhle, myslím si, že někde na východě jsme, oproti východu jsme na tom určitě mnohem líp. Ukrajina, Slovensko, tam chudáci, to je opravdu hodně špatný. Ale zase oproti tomu západu, kde v Americe opravdu ty zdravotnické školy a všechno to je jiný, a v Británii to zdravotnictví je úplně na jiný úrovni. Tak, jako lepší nebo horší? No, jak v čem? Jak v čem? To je takový složitější. Spíš jde o ty praxe vlastně při tom studiu v České republice, které nejsou absolutně placené vůbec. Kolikrát na těch pracovištích nám ani nepoděkovali, nedali nám třeba oběd nebo něco. Já vím, že občas bychom měli platit my jim za to, co my, jako co oni nás naučí, samozřejmě. To si myslím, že spíše na těch vyšších školách a tam, kde třeba byly ty JIPky, ára a tam prostě, kde se člověk hodně naučil. Ale na standardních odděleních, prostě kde to bylo masakr a člověk si nesednul ani po dobu 12 hodin na praxi, tak pak člověk neslyšel ani díky, tak to si myslím, že by se mělo nějak změnit. Přístup od těch zdravotníků na studenty a obecně by se mělo zaměřit podle mě školství na ty zdravotnické obory. Nevím, jak je to moc na medicíně tím, že jsem studovala zdravotnickou školu, obor sestra, ale jako u nás, co takhle můžu říct za sebe a za své spolužačky, které mimochodem velice zdravím. Zdravíme spolužačky. Tak prostě opravdu to bylo náročný. No. Je pravda, na některých pracovištích na nás byly úplně fakt strašně hodný, dali nám i svačinky, všechno, prostě fakt se nás starali, pouštěli nás třeba dřív domů, protože věděli, že po 7 letech už umíme odběr krve a podobně, že jo. Ale takových pracovišť bylo opravdu málo. Takže chceš říct vlastně, že slušné chování je zadarmo a nebolí. Ano, přesně tak. No, je to tak, protože pak člověk dostane daleko větší chuť tam přijít znova nebo pracovat a tak dále. Přece jenom jako, že jo, co si budeme povídat, člověk, když se to teprve všechno učí, tak by se měl hlavně soustředit na to, aby ty věci pobral, být rád, že má vlastně prostředí, kde se to může naučit v akci a tak dále. A tyhle ty zkušenosti, co si budeme povídat, ty jsou k nezaplacení. A samozřejmě jako člověk, který teprve se učí, tak řekněme, má co nabídnout trošku, ale zase, já si myslím, že to, že by se měli k vám chovat slušně, to je samozřejmostí. Co se týče toho placení, tak tam je to vždycky s otazníkem, že jo? Co si budeme povědět, i u těch muzikantů, je to vlastně prostě, jako když na mě vybafne první ročník konzervatoře, že chce za koncert 3,5 tisíce, tak by mě zajímalo, jako jestli je normální, jako jestli žil aspoň chviličku v tom skutečném životě, protože nevím, kolik toho úplně dokáže první roční konzervatoře po zušce nabídnout v profesionálních sférách. Ano, jsou výjimky, ale myslím si, že člověk by, a já jsem to tak teda aspoň měl, člověk by se měl, samozřejmě, musí člověk jíst, musí člověk prostě někde ty peníze nabrat. Na druhou stranu, oproti třeba Americe, my si tady to školství platit v podstatě skoro nemusíme.
V Americe si tam musí naprosto všechno zaplatit. A takže v podstatě já si myslím, že na začátku, tak jak jsem to měl já, by člověk spíš se měl koukat po tom, kde nabrat tu praxi a snažit se vlastně odchytit všechny ty profesory a pak teprve řešit nějaký peníze. Já teď nemluvím o někom specifickém nebo o nějakém orchestru nebo situaci nebo tak, ale myslím si, že 15-letý frace, když to tak řeknu, který v životě nehrál v orchestru nebo v životě nehrál v kvartetu, tak by si neměl zas tak dovolovat. Nicméně, to, že vlastně já k němu budu slušný, nebo ten dirigent, nebo šéf toho orchestru, nebo kvarteta, nebo cokoliv, nebo i učitel, že jo? Protože vlastně ty si během těch všech studií ještě chodila vlastně na zušku, že jo? Na housle se učila, teď se dokonce začala učit i na flétnu. A sice mě nejvíc pobavilo, když si mi ukázala ty noty, které máš k začátku výuky na tu flétnu, na to samostudium, tak ty máš půjčenou sopránovou flétnu, ovšem dostala si noty pro altovou flétnu, no. Což si říkám... Je to challenge, opravdu, zvláště ty vejšky, ale tak máš zase dobrý, že končíš tónem F dole, že, jo? Že místo C máš F, no, takže to je výhra. Nicméně já si prostě myslím, že to slušné chování je velký problém vlastně celkově toho školství. Já si myslím, že to je hodně způsobený tím, že vlastně to, co ty lidi dělají, je hrozně už nebaví. Ano. A ty vlastně o tom mluvíš jako o vyhoření, že jo? Já, to je takový nový slovíčko, který jsem se naučil vlastně od tebe. A sám to kolikrát zjišťuju, že prostě přijdu do školy nebo na zkoušku kamkoliv a prostě zapnu autopilota a jedu. A když prostě přijde, já nevím, třeba první, druhý dítko, tak jako to je... Ježišmarja, on to zase neumí, to je strašně, proč já to dělám vůbec, abych se na to měl vykašlat. Jenomže já si myslím, že tohle to v podstatě i kolikrát začíná ráno. Jak si to člověk vlastně ten mindset nastaví, protože já třeba sám jsem zkusil prostě s dobrým mindsetem začít tento týden. A užil jsem si to víc a byl jsem vždycky... jsem měl ten pocit, že musím vystřelit na to dítko, který bylo třeba absolutně neschopný něco pochopit, ať jsem se to snažil ze všech stran prostě mu vysvětlit. Tak vlastně moje reakce první v duchu byla prostě to vá, ježišmarja, hrůza, prostě tohle to. A pak jsem se zkusil zastavit a říct si, zkusím to jinak. A já si třeba myslím, že právě tohle to zastavení, zkusím to jinak, je to, co vlastně chybí ve všech těch oborech. Nejenom u nás v hudebním školství, ale ve všech oborech. A já si myslím, že v podstatě, když člověk se přestane soustředit na to, aby si počítal koruny za minutu a bude se spíš soustředit na to, aby udělal tu dobrou práci, tak si myslím, že ono potom to bude celý takový jako jednodušší a dojde i k lepším výsledkům. Ovšem, samozřejmě, je to tady nastavený tak, že s tou muzikou je to tady ne zrovna úplně nejlepší, to si budeme povídat. Protože tady muziku si myslí, že může dělat každý. A je tenhle ten problém třeba u zdravotníků, že, že vlastně jako chodí na ty školy strašně moc uchazečů a během prvních půl roku vlastně oni vyhodějí úplně všechny. Přesně tak. Jo? No, úplně to je častá situace, no. A když ty jsi vlastně začala na té škole, tak bylo to na začátku to, co jsi představovala? No rozhodně ne, vzhledem k tomu, že jsme tam měli i předměty, který jsem si říkal, že absolutně prostě jako pak prostě jako všeobecná sestřička nevyužiju. Třeba fyzika, že jo. Čemu potřebuju umět znění Ohmova zákonu, když budu
přebalovat pacienta a zavádět mu třeba kanilu, jako to mě přišlo naprosto na hlavu. Samozřejmě, časem jsem si uvědomila, že tyto předměty jsou důležité k tomu, aby člověk splnil státní maturitu. Protože když jsem pak psala, že jo, didaktické testy a podobně, tak tam byly právě otázky z různě všeobecného hlediska a byly tam i otázky z fyziky a chemie. Přitom jsem si tam vlastně vůbec tyhle, řeknu, že jo, ty předměty vůbec jsem se tam jako nevybírala. Já jsem si vybrala, že budu maturovat z ošetřovatelství, nebo to byl ten náš hlavní obor, potom psychologie, anglický jazyk a ta čeština, ve které byl ten didaktický test, ale v tom byla samozřejmě literatura, ale i ty všeobecní znalosti, no, takže... A není maturita přežitek? Je. A myslíš, že v podstatě jakoby ta maturita má pro, nebo měla pro to tvoje studium na vlastně na tvé škole měla nějaký pozitivní jako dopad, že jsi to všechno ještě připomněla, teď máš to na papíru, jako že máš z matematiky třeba jedničku? Nebo to bylo spíš, že by se radši využila ten čas na to, aby se dozvěděla víc o tom svém předmětu, o té své práci a vykašlala se na nějaké tyhle ty předměty, které jsou všeobecné a už jsme v podstatě měli 9 let. No, ano, ale já jsem byla takový student, nestudent, mě to celou dobu skoro vůbec nebavilo, protože já prostě nejsem studijní typ, když to řeknu takhle na rovinu. A na maturitu jsem se skoro neučila. Knížky jsem si přečetla, protože má drahá starší sestřička mě k tomu od malinka vedla k literatuře. Taky zdravíme. K literatuře, ke knížkám a tak. Takže k těm mám opravdu jako dobrý vztah, ale... těm ostatním předmětům, to bylo trošku těžší. Samozřejmě jsem si připravila ty maturitní otázky, naučila jsem se to tak nějak, jak jsem si to přečetla týden před tou maturitou, ale víc jsem se na to neučila. A pak vlastně jsem byla ráda za to, že ta maturita byla, protože se vlastně ty předměty využily na přijímačky na tu vyšší školu. Takže to vlastně k čemu to bylo dobrý, no, ale jinak si myslím, že už to jako, já nevím, no. Mám z toho zmatené, smíšené pocity, že už je to opravdu, je to fraška jak Brno. Takže ty si taky myslíš, že by vlastně kompletně celý školství ve všech předmětech zasloužilo konečně nějakou aktualizaci? Přesně tak. Jo. Já si to myslím taky. A to už jsme mluvili v jiné epizodě. No, my jsme trošku nastřelili vlastně na tu hudební stránku a vlastně teď jsme mluvili dlouho o té stránce zdravotnické. Nicméně ještě, když zůstanu chviličku u té zdravotnické stránky, než přejdeme k té hudební a třeba k jiným stránkám, tak se chci vlastně zeptat. COVID je? Ano, COVID je a existuje. Dobře, tak teď jste to tady slyšeli od sestry, že opravdu COVID je. A proč si myslíš, že doktoři nebo sestry, kteří třeba i v tom jsou schopni říct, že ten COVID není? Protože to se podle mě jedná o takové jednodušší typy osobností, kteří snadno, vzhledem k tomu, že třeba přijdou vyřízení z práce, sednou si k televizi a tam na ně vlastně se chrlí ty dezinformace, že tohle teda bude kontroverzní podcast, ale to je jedno, že prostě nemůžou mít děti, že jim vypadají vlasy po té vakcíně a podobně. A tak, jak jsou vyřízení a vstřebávají tyto informace, tak tomu podle mě potom věří. A nebo taky samozřejmě určitý vliv má to, když jsou v nějakém kolektivu v rodině, kde někdo je opravdu velice dominantní s tímto názorem, tak ovlivňuje pak všechny a oni opravdu pak ty jednodušší, submisivní lidé nemají svůj názor. No to jo, jenomže teď si vem, jak vlastně máme jistotu, nebo komu máme vlastně věřit s těmahle informacema, protože samozřejmě média, já třeba to vezmu, co se týče hubnutí. Jo? Ze všech stran lítají absolutně šílený desinformace a každý říká úplně něco jiného. Jo? Ale vlastně člověk, který se nad tím trošku zamyslí, tak je schopný si ty věci do určitý míry profiltrovat. Nicméně stejně pořád i mezi těma doktorama jsou strašný vlastně rozpory mezi těma věcma. Já když jsem byl na různých prohlídkách jako malej,
Tak řešení bylo, budeš jíst jedno jablko denně. Což vím teď, že je absolutní nesmysl. A to mi řekla sestra, které jí by člověk měl věřit. A teď vlastně je ten problém, že tím, že ty lidi nemůžou vlastně jít k těm doktorům, tak berou informace z těch médií. Média, těm je vlastně úplně jedno, jestli František Mrkvička říká, že covid je a že tamhle Irena Slamníkovská říká, že kvůli očkování ztratila pantofle třeba. Já nevím. Nicméně vlastně jak tohle to vyřešit? Jak se vlastně podívat na to a odkud brát ty informace, když člověk dostává i dobré, i špatné informace ze všech stran a ty média se vlastně během covidu staly vlastně tou modlou pro strašně moc lidí a vlastně absolutně skvělým strategickým nástrojem politických stran, který vlastně, protože já si myslím, že to nejhorší, co se covidu mohlo stát, bylo spolitizování. Já si myslím, že covid je v tom naprostej chudák, který si říká jako, no super, tyjo, tak to je dobrý, co se mi stalo. Já jsem tady chtěl jenom nakazit pár netopejrů a tyjo, tady jsem vyhladil celý svět, jako no, dobrý, no. Ale jako jak tohle to řešit? Protože to není jenom problém covidu, to jsou takový desinformace absolutně všude a právě i v tom zdravotnickém personálu, což si myslím, že by je absolutní nesmysl, protože věda je snad jasná, ne? Ano, to skutečně je věda jasná, ale já jenom souhlasím prostě. Já, kdybych nebyla vůbec zdravotník, tak upřímně nevím vůbec, na jaký straně bych byla, jestli bych byla antivaxer nebo tak, jako vůbec nevím. Každopádně si myslím, že třeba Česká televize dávala ty zdroje jako docela jasný, co už vůbec covid existuje a co to vlastně obnáší, že takové ty bulvární stránky a bulváry obecně, že tam právě vznikaly ty dezinformace. Ale já jsem se snažila to moc nesledovat, protože mě to ubíjelo, stresovalo a ničilo ještě víc než zážitky z té práce. Takže. Tak ono tomu bulváru prostě jde o to, aby člověk si to přečet a snaží se dávat ty titulky, co nejhorší to jde, aby člověk byl úplně šokovaný a prostě já si to musím přečíst. A mě vždycky fascinuje, jako samozřejmě kontrola médií a tohle to je samozřejmě strašně těžký. Jo, a dokud vlastně budou tyhle ty clickbaity, tak se toho nezbavíme. Že jo? Jenomže já si myslím, jestli třeba, myslíš si, že třeba politici měli v tomhletom, nebo to je taky otázka, my to využívali. Myslíš, tohle vlastně asi v podstatě nemá řešení, protože tohle asi bude problém stálý. Prostě pořád budou desinformace, pořád vždycky to bude. Politici nebudou mít do možnost. Do toho zneužívat vždycky nějaké takové věci. Hmm. Teď je to covid, příště to bude něco jiného. Vždycky bude něco, z čeho udělají desinformace, aby vždycky byly dvě skupiny lidí proti sobě, aby se poštvávali, aby se nesnášel národ. A myslíš, že to je schválně? Myslíš, že vlastně jako tady je nějaká ta tajná společnost, která se vlastně snaží do pomoci tomu, protože lidí je strašně moc. Ano. Lidí je až moc na tuhle planetu. A když si to tak vezmeme, tak nezabijeme se navzájem dostatečně rychle. Protože prostě samozřejmě lidi si dali, že prostě vražda je samozřejmě nezákonná, že a tak dále. A ta příroda vlastně vždycky přijde a udělá si nějaký prostě hele. Tak, a teď tady do vás. Myslíš si, že jako se snaží nějaká tato kontroverzní trošku společnost vlastně tomu dopomoct, aby vlastně ty lidi, protože oni si samozřejmě, hromada lidí si během covidu napakovala strašně kapsy, úplně šíleně. Že? A samozřejmě se snažili i prostřednici médií, aby prostě se vyvolal chaos. Ale myslíš si, že prostě ještě jako někdo se schválně snaží to využít, aby se to jakoby opravdu ty lidi vyhladili? Já si myslím, že ano. Množství. Tohle to opravdu, to je
velice kontroverzní téma. Doufám, že mě tady nikdo po tom, co teď řeknu, někde nenajde a nezmlátí, ale já si myslím, že opravdu COVID-19 tady byl vytvořen jako biologická zbraň. Je možný, že ten virus byl vlastně už hotový, ale myslím si, že ho uměli dotvořili natolik, aby byl vysoce nakažlivý a dělal prostě i různý příznaky. Že jo? Třeba Delta, ta byla zaměřená na trávicí soustavu, člověk měl trávicí potíže. Teď ten Omikron, třeba ten se chová jako rýma, že jo? To je jenom, je to, každý to má, ale je to taková lehčí rýmečka. Samozřejmě těch mutací je spousty. Ale právě tím, jak oni si hráli s tím virem v té laboratoři, dělali ty různý mutace, že jo? Aby to v tuhle chvíli prostě bylo tam a potom někde jinde, tak si myslím, že to bylo právě proto, že na té planetě nás je strašně moc a že už by to chtělo trošku ulehčit té zemičce tady. A no. No, když se člověk na to, samozřejmě tyhle konspirační teorie, to mě osobně vždycky baví, samozřejmě každý si bude věřit, čemu chce. Nicméně některé konspirační teorie jsou jakoby strašně hustý, že si člověk musí říct, něco na tom možná je. A když se člověk vlastně podívá na vývoj zrovna tohodle viru oproti těm jiným, tak já samozřejmě nejsem, že bych tomuhle rozuměl, ale když to vidím jako ze svého pohledu, tak všechno bylo strašně strategicky naprosto hustě vychytaný. Ano. Což je hrozně divný, jako já si myslím, že mutace různých virů třeba jako trvá nějakou delší dobu. A tohle to bylo jako, jo, člověk si řekne, no to bylo 2 roky, jako, jo, to je dlouhá doba. Ano. Já si myslím, že to není asi tak dlouhá doba, protože když se podívá člověk na všechny ty ostatní viry, jako prostě, já nevím, i ty blbý chřipky, tak to trvá strašně jako dlouho a vlastně všechno bylo hrozně, hrozně dobře vychytané. A jako po tom roce byla vakcína a teď se to začalo vlastně jako jo, teď rychle to budeme jako zažehnávat, protože už lidi se bouřili a oni už věděli, že to neutáhnou. A teď najednou prostě jako ten Omikron, který je jenom takový, jakože, protože u nás se rozvolňuje, že jo. My tady máme nakažených 30 tisíc, ale už se rozvolňuje. To už se promoří, už to nebudou řešit, že jo. No, oni už ani nemají moc jak, protože ve chvíli, kdyby udělali lockdown, no, tak jako tady zboří celý přesně stát, tak. Jako. Jo. Takže jako je pravda, přesně to mě ani nenapadlo, že každá ta varianta se zaměřovala na něco jiného. A samozřejmě tohle je jenom všechno spekulace, že jo, jako nás tyhle ty konspirační teorie strašně baví. Ale je pravda, že tím, že se každá ta varianta toho viru zaměřila na něco jiného, tak tím pádem byla jistota, že to chytne, jakoby, že to zabije nejvíc lidí. Přesně tak. Což je, jako, je to divný. A zase vezmeme si, odkud to přišlo. No. Pán tam hraje s jako nukleárníma zbraněma a má to vedle jako nočního stolku tam. Že si to zmáčkne a je to. Takže jako my nevíme, co se děje v těchto hrách. A jako já, když se na to podívám z mý strany, tak samozřejmě mohlo to být celý prostě přírodně a tak dále. Ale jako celý je to takový hrozně divný. Je tam strašně moc nevysvětlitelných věcí. To, že COVID je prostě jako jasný. Já nevím, co nad čím tady můžeme spekulovat. Jako, co se týče vaxer versus antivaxer, to už je jiná věc, ale jako stačí se zeptat, doprčit a jako, co tam ty zdravotníci asi dělali. Jako, to tam se domluvili s tím pacientem, no, aby tam jako jenom přišel myslí, jako na návštěvu a oni jako mají tolika času, že můžou prostě jako si dělat jako. To je absolutní nesmysl. Hlavně jako nějaký fotky nebo tohle, to už je jako druhá věc samozřejmě, ale prostě jako všichni kolem mě, i lidi, s kterýma prostě já se jako třeba jsou úplně na druhé straně světa, tak prostě různě lidi posledních, řekněme třeba 2-3 roky hlásej, že měli den, kdy jim bylo nebo třeba týden, kdy jim bylo úplně šíleně
blbě, divně. A vůbec jako tomu nedávali žádnou, jako žádnou spojitost. A teď najednou prostě covid, který je úplně to samý, co se dělo těm lidem třeba před těma dvěma, ne, vlastně tehda, dvěma, třema rokama. Takže je to celý náročný téma a myslím si, že my to asi tady nevyřešíme. A budeme doufat, že ty misinformace nějak skončí, protože ty misinformace si myslím, že zabily víc lidí než ten covid. Ano, to si taky myslím. Spousta lidí má teďka posttraumatický syndromy, poruchy, všechny možné druhy úzkostí a podobně. Prostě na tu psychiku to má obrovský, obrovský dopad. Nejen u zdravotníků, ale myslím si, že i u ostatních oborů, i u učitelů prostě, že měli to náročný, museli se přeučit a dělat prostě výuku přes počítač online. To prostě nemohlo být jednoduchý. Obzvlášť ty na těch základních uměleckých školách učit malinký děťátko držet třeba housle. To absolutně mi přijde, jako že se to nedá prostě říct slovy přes ten počítač tomu dítěti. Já se pamatuju, když jsem chodila na hodině houslí a pan učitel mi vždycky ty ruce na každý hodině mi to furt přeskládával, abych to měla správně. A teď to vlastně nešlo, že jo? Ještě se tě zeptám. Poslední ano. Otázka, co se týče covidu a pak přejdeme jinam. Jak to, že lidi, kteří se očkovali jinýma věcma než covidovou vakcínou a nechávají klidně i naočkovat svoje děti a tak dále, tak jak to, že najednou se z nich stali prostě lidi, kteří jsou absolutně proti očkování, říkají, že to je Babišův čip a že je to netestovaný a že tam ty vakcíny jsou testované a tyhle ty nejsou testované. Jak je tohleto možný? Protože mě osobně tohleto trošku nedává smysl. Já jsem samozřejmě byl taky jako takhle. Obdivuju tu paní, která šla jako první se nechat naočkovat. Tu obdivuju, protože to si myslím, že to je, řekněme, hrdinství a oběť pro celý svět. Samozřejmě, že ty věci dřív trvaly déle je vyvíjet. Já si myslím, že zas až tak strašně rychle ta vakcína jakoby nebyla. Jako byla jako oni dělali hodně, co mohli, ale jako byla až někdy za rok nejdřív, že jo, oficiálně šla ven. A dřív to samozřejmě trvalo díl, ale zase, když já se na to podívám, tak jaké možnosti jsou dneska, jaká technika je dneska. A samozřejmě, vždycky tam bude nějaká třeba výměna peněz nebo nějaký zlý úmysl a tak dále. Ale jako pokud si myslíme, že vlastně veškerý ty medikální věci prostě jsou vždycky úplně čistý, tak to nevím. To samozřejmě je otázka. Nicméně si myslím, že můžeme být rádi, že máme ty lidi, kteří za celou tu historii se snažili prostě přijít s lékama. Protože já si myslím, anebo s nějakýma prostě jak to vyřešit. Protože si myslím, že ano, vždycky na tom budou nějaký prostě kravaťáci, kteří na tom budou chtít vydělávat. To je ale se vším. To je úplně se vším. Ale já si myslím, že třeba nebejt aspirínu, tak tyjo, je nás tady možná polovina. A teď prostě všechno to trvá, že jo, samozřejmě. Ale prostě dneska ta technika jako už jsme jinde prostě. Jsme úplně jinde. Někde jinde přece. Mm. A samozřejmě, že ty věci prostě budou rychlejší. A já třeba jako lídr bych samozřejmě jako se snažil to vytvořit co nejrychleji. A samozřejmě, že prostě jako může být vždycky nějaký nebezpečí. Ale když se člověk podívá na jakýkoliv prášek, tak tam jsou ty nežádoucí účinky nebo něco takového. To je absolutně na každém prášku. Nežádoucí účinky můžou mít věci v přírodě. A takový to, jako jak si lidi říkají, já si takovouhle chemii do těla dávat nebudu. A přitom hulej,
alkohol, žerou McDonaldy celý den, prostě nesmysly, jo, kouřej trávu a tohle. Já sokole, chemie, ne, to neotestovano. Hmm. Neotestovaný je něco, když bych jako byl úplně ten první, ale tak přesně ono se tak. To nejdřív jako docela zkouší. A pak teprve jako oni to teda zkusili na té paní. A ve chvíli, kdy já jsem se dostal na řadu, a já jsem byl učitel, takže my jsme to měli jakoby možnost být dřív a já jsem se přihlásil poslední den, kdy se šlo přihlásit, tak přede mnou to vyzkoušelo prostě miliony, miliony lidí. Tak říct, že to je netestovaný, mně přijde jako absolutní nesmysl. Jak ty se vlastně na tohle koukáš a proč myslíš, že se vlastně stal tenhle ten problém, že z vaxerů se najednou stali brutální antivaxeři a říkají, že to je netestovaný? Já si myslím, že hlavní roli v tomhle hrajou zase ty dezinformace, že zase jsme u toho, že jo, někteří lidé jsou jednodušší a věří úplně každé ptákovině a právě protože jo, když viděli, že... Ale nejsou hloupější, ne? Spíš jako... Ne, to neříkám to. Chraň ruka páně, to se nedovolím tady říci, ale prostě vidí nějakou dezinformaci, která není vědecky doložená, což si samozřejmě můžou najít na internetu. Vědeckých stránek zaměřených na různě na vakcíny a všechno, těch je spousty, učebnice, všechno. Tam se to můžou přečíst, jenže vzhledem k jejich, řekněme, lenosti si radši sednou třeba k televizi, pustí si nějakou televizní stanici a vidějí tam právě ty různé věci, co nejsou pravda a věří tomu. No. No, ale jak má člověk vědět, co je pravda a co není? Protože já nejsem doktor, já nejsem sestra. Samozřejmě si udělám svůj nějaký názor. Ale jak to teda mám poznat? Co je vlastně ta správná informace? Protože když jsem to nepoznal jako malý dítě, že jíst jedno jabko je nesmysl, tak jak to mají ty lidi poznat? Třeba ty babičky a tak dále. No, co myslíš? Já si myslím, že tak mít kvalitního ošetřujícího lékaře v tomto hraje roli, který je opravdu kvalitní a ne někdo, kdo doporučuje jedno jablko denně opravdu. No to jo, ale vem si, že máš samotný doktory a samotný sestry, ano, který jsou jiného názoru. Říkají, že covid není, ano. Anebo prostě covid je, ale prostě tohle z tu chemii si do těla dávat nemůže. Ale v rámci profesionálního chování si myslím, že by svůj vlastní názor vůbec svým pacientům, klientům neměli jako vštípávat, prostě měli by říct jasnou situaci tak, jak to je, že covid existuje, že se lze na to naočkovat, což je velice doporučováno vzhledem k tomu, co se může stát, když člověk není naočkovaný. A nevím, no. A není to takový trošku jako alibismus, že prostě jako víte, je možnost se očkovat, jako já samozřejmě bych to v životě neudělal, ale vy máte tady tu možnost. No tak samozřejmě, no. Protože kam potom ten člověk má, když se mu něco stane. Ale já si zase myslím, přece jenom každý člověk je úplně jiný. Každý má jinou životosprávu. A pokud člověk žije a žere absolutní nesmysly, pije, chlastá, prostě kouří jak šílený, tak samozřejmě prostě ty reakce budou, nějaký budou. Že? Je to přece jenom jako důležitá pro to tělo informace, kterou pod, díky té vakcíně... očkování, nebo teďka myslíš? No, že jo, on bude mít... Každý, já třeba se ptám lidí, jakou mají reakci, že jo, po těch očkování a tohle z toho. A samozřejmě prostě si myslím, že kolikrát ta vakcína odhalí nějaký schovaný problém, o kterém ten člověk ani vůbec nevěděl. A pak to nebylo ale způsobený vakcínou. Pak to bylo prostě tím, že třeba chlastá nebo prostě blbě jí a tak dále. Takže jako ve finále se možná o tom dozvěděl díky tomu třeba dřív. Já neříkám, že prostě tak to je, ale nicméně já si myslím, že tohle to prostě není jednoduchý, ale prostě rozhodně bych to viděl takhle. Nebral bych informace o covidu od politiku. Myslím si, že to je absolutní nesmysl. A pokud člověk jakoby přemýšlí nad tím, jestli se očkovat nebo neočkovat, tak by se asi měl přece jenom trošku zeptat někoho, kdo tomu rozumí. Přesně tak. Neptat se nějakých politiků. Neptat se ani na jejich názor, ano, jestli se má člověk jít očkovat nebo ne. Protože jim, těmhle těm lidem jde úplně o něco jiného. A oni se taky nebudou ptát.
Pan Babiš se neptal Františka Prdleláčka z Unhotic, jestli se má nechat očkovat. Protože prostě on se rozhodnul sám a má obrovský tým lidí, který mu prostě řeknou ano, udělejte to. A tomu říkají profesionální doktoři, že jo. Tak já si myslím, já třeba jsem to tak udělal. Já jsem si prostě hromadu informací načet na internetu, zeptal jsem se mnoho doktorů, zeptal jsem se mnoho sester, zeptal jsem se i vlastně kolegů ve škole, jaký měli s tím zkušenosti. A pak jsem vlastně udělal to svoje rozhodnutí. A nemyslím si, že jsem úplně udělal špatné rozhodnutí, protože lidi, který to nejvíc brutálně postihne, jsou lidi, kteří chlastají, kteří jsou tlustí, kteří kouřejí. A samozřejmě, že to nebude vždycky ve 100% případech, jako že nějaký tlustý pán řekne, já jsem měl covid a nic se mi nestalo. No tak jako může být rád. Samozřejmě, ano, ano. Ale prostě jako já chápu ty lidi, kteří nevědí už, čemu mají věřit. Protože nejhorší je, že i ty doktoři a sestry řekli, že to je špatně se nechat očkovat. A v tu chvíli si myslím, že to bylo takové jako i pro ty lidi, co byly nakloněný, takový mám do toho jít, nemám do toho jít. Jako, to si myslím, že byl špatný tah, ale rozhodně bych si opravdu nezískával paní Tučková z Vyšehradu. Nezískávejte si informace o očkování od pana Andreje Babiše nebo od pana Okamury a tak dále, protože ty lidi vůbec o tom nevědí. Vůbec nic. Je lepší se zeptat doktorů, sester. A klidně, já bych se neptal jednoho doktora. Já bych se ptal klidně 4 doktorů informace a zeptal bych se, co to vlastně je ta vakcína. Protože hromada je jako informací třeba, který já jsem hrozně dlouho dostal, protože já jsem se o to zase až tolik nezajímal, ale předtím, než jsem se o to zajímal kvůli té svojí vakcíně, že všechny vakcíny nebo všechno očkování je o tom, že jsou tam ty mrtvý bakterie a to, že vám jde prostě do těla a že to je to očkování. Takže vlastně oni vás nakazejí polomrtvejma bakteriema toho viru. Takovýhle informace má hromada lidí. To není dobře, že jo? To je jasný. No, takže já si myslím, že misinformace a spolitizování jakékoliv nemoci je to nejhorší, co se může stát. A já si myslím, že kvůli tomu umřelo víc lidí, než bylo potřeba. Víc, než bylo potřeba. Což si myslím, že... Já si myslím, že to, ještě když se vrátím k těm mutacím, takže Omikron stále nebyl asi tou poslední vlnou a že ještě něco vymyslí, protože vzhledem k tomu, že každá pandemie, epidemie, ať už to bylo před 100 lety španělská chřipka, před 200 lety to byla cholera a před 300 lety to byl mor, tak vždycky umřela alespoň třetina lidstva. Tak u té hodnoty ještě nejsme. Tak si myslím, že ještě tady pár let s covidem budeme, nicméně asi už nebude takových opatření a zařadí se to podle mě do běžných nemocí, a protože například třeba běžná rýma, normální mírný nachlazení, to je zmutovaná chřipka španělská, to taky mnoho lidí neví, takže třeba za 100 let bude mít někdo bude mít prostě kašel, nebude to zánět průdušek, nebude to zápal plic, ale bude to prostě koronavirus, tak si to myslím, že to bude. Že covid to bude s námi navždy, jenom se ustoupí, zmírní všechny zprávy, to spolitizování bude nižší a už to trošku všechno ustane a bude klid dalších 100 let. No, doufejme. Já si myslím, že ve chvíli, kdy Jaromír Jágr bude mít zase novou partnerku, tak covid už zmizí z médií. Konečně po takovém dlouhém a šíleném rozhovoru ohledně covidu bychom mohli na chviličku přesedlat na něco jiného. A to třeba na tu muziku. Zeptám se, proč doktoři, sestry a všichni prostě ty lidi z těch zdravotnických věcí jsou vždycky nějak spojeny s hudbou. Během operací si pouštějí hudbu,
jazzovou nebo klasickou. Hromada doktorů hraje, nebo sester a tak dále, hraje na housle, flétny, kontrabasy, prostě na hudební nástroje. Já dokonce jsem hrál v jednom orchestru, kde byly prostě špičky chirurgů a prostě různý neurochirurgové a tak dále. Prostě vytvořili orchestr a prostě spolu mozicírovali. Jak to, že prostě ta hudba a ta medicína je tak strašně spojená, protože PFO má strašně moc mediků, že? No, to je pravda. Takže proč to je? Já si myslím, že prostě ty lidi při tom, ať už při tom studiu tehda na té medicíně nebo na té zdrávce, tak prostě to měli takový jako vždycky to odreagování, ten únik z toho těžšího pobytu v nemocnici nebo tak, prostě si potřebovali odpočinout, tak si šli zahrát někam a tak, takže to vždycky tak bylo. Já teda až na to PFO, tak v mojí třídě na zdrávce ani takhle tak byly spíš jako antihudební. Já jsem se bohužel nevyskytovala moc té sorty lidí, kteří by byli jako pro muziku a tak. Já jsem spíš byla vždycky, kde to bylo tak jako ne nenáviděno, ale spíš prostě, že no, to je nějaký bohem, ten se tam chlastá a hraje. Tak spíš v této skupince lidí jsem já byla jako ten zdravotník. Ale vím, že když jsem byla třeba na praxi, třeba v IKEMu, kde jsem se šla dívat na transplantaci ledvin, tak tam prostě si pouštěli jazz a blues a všechno a opravdu, když to poslouchali, tak jim ta práce šla líp od ruky, dupali si nožkou do rytmu a šlo jim to moc hezky, no, že opravdu ta hudba dělá mnoho a samozřejmě si myslím, že to taky mají proto, jako prevence syndromu vyhoření, protože prevence syndromu vyhoření je taková, že člověk prostě nemá být upnutý na tu jednu práci, ale má mít prostě nějaký ten koníček, u kterého ho vypne a vydechne a odpočívá. Jasně. Takže třeba ty, když jsi vybírala ten nástroj, tak proč jsi vybrala housle? Proč jsi třeba nevybrala lesní rok nebo trombón? Byla nějaká inspirace od někoho, koho jsi znala, nebo tě Filip Švadlenka donutil, nebo... No, ono to s tím výběrem nástroje bylo trošku složitější, nebo takhle. Ten nástroj se má dítě samo vybrat prostě v 5-6 letech, no. A když vyrůstáte v rodině, která je nehudební, moje maminka teda zpívala ve sboru, ale to je všechno, tak já ani upřímně teď nevím, proč jsem se vybrala housle. Zpětně si říkám, že bych opravdu se zaměřila třeba na nějaké žestové nástroje nebo na příčnou flétu. Mně teďka přijdou prostě ty nástroje, že jsou takový víc, by mě zajímaly než ty housle, no, ale nevím, vůbec nedokážu vzpomenout, proč zrovna housle jsem si teda vybrala. A pak když teda jsem si je asi teda vybrala, nebo nevím, si to za mě právě někdo nevybral, jako to je strašně složitý si vzpomenout teď, ale tak pak jsem chodila, že jo, do hodin, do zůšky a tak nějak jsem to přežívala, mě to moc nebavilo, musela jsem cvičit lidový písničky, které mě nebavily, babička se mnou prostě chudá, vždycky trpěla, nutila mě cvičit a já jsem to vždycky říkala, že nechci, prostě to bylo opravdu těžké dětství. No, pak přišla puberta, přemýšlela jsem, že housle někam vyhodím z okna nebo je podpálím, protože to vůbec to člověk nestíhal. Já jsem chtěla prostě chodit s kamarádama, všichni chodili ven prostě někam pařit, že jo, ven. A já jsem třeba musela furt cvičit na té housle, nebyla jsem prostě s těma kamarádama. To mě hrozně štvalo a mrzelo. Tak jsem opravdu přemýšlela v kolem těch 13 let, že už fakt přestanu hrát. Ale potom jsem začala chodit do komorního orchestru tam u nás na Zušce. Tam jsem potkala spousty kamarádů, třeba Šárku Tomkovou, kterou tímto moc zdravím. GDPR tady neřešíme samozřejmě. Vůbec. No a právě tam se poznala kamarády a tak jsem si říkala, že teda ta hudba nemusí být tak špatná. No a pak určitou náhodou, když jsem chodila na zdrávku, tak jedna moje spoužečka byla s tehdejším trombonistou PFO, právě na rande a říkala, že hledají housle, že je strašně málo housle. No a já tehda prostě sotva zahrála nějaký skladby, vůbec jsem fakt neuměla hrát. Co si říkala, tyjo, to je profesionální orchestr, co já tam budu dělat? Prostě to bylo úplně, jako, jsem se bála, ale říkala jsem si, tyjo, žiju jenom jednou, do toho jdu. Bylo mi 17.
Takže tě nerekrutovala paní Korintová, která zastaví na zastávce tramvajový, vidí tam nějakou houslistku, odevřou se dveře. Slečna, nechcete jít do orchestru, hrajeme filmovou hudbu, pojďte, tady máte ten papírek, tu vizitku a přijďte, jo, v úterý máme zkoušku. Prosím vás, mohla byste rovnou hrát na tomhle koncertě, potřebujeme housle tamhle do čtvrtého pultu. Ne, tu jsem právě poznala až po první půlce tý zkoušky. Vlastně to byla... Jaká byla tvoje reakce? Moje reakce? Já jsem byla zvyklá na takové typy lidí, že jo? Z praxe z nemocnice a různě prostě, že jsou upovídaní a tak jako svým způsobem. Tak mi bylo hned řečeno, že ať hned hraju v ten týden, nebo vlastně to byl příští týden, na koncertě v Olomouci, kde se hrály strašně těžký jako Star Wars a tyhle všechny věci, že jo? Já tehda prostě... jsem hrála sice sekund, ale mnohdy sekund je těžší než prim, že jo, co si budeme povídat. No a tak dnes říkala, tam hraju jenom, cože prostě, já to neumím, že já se to musím nacvičit a nebyla jsem na tolika zkouškách na toho orchestru, no tak to bylo. A co je pro tebe, nebo co bylo pro tebe nejtěžší na zušce a bavilo tě to? Nejtěžší? Nejtěžší, já jsem to měla vždycky tak jako na háku všechno, já jsem byla strašně, klasika. Jsme zase u toho, no já jsem opravdu nebyla studijní typ a řekněme, že já jsem se chtěla vždycky jako zlepšovat, no já nevím, jestli jsem měla smůlu na pana učitele, což mě moc mrzí, ale vždycky jsem chtěla třeba hrát... Zdravíme, jestli poslouchá. Omlouvám se, chtěla jsem vždycky hrát prostě, já nevím, ne něco modernějšího, ale třeba... nějaký koncert houslovej, nebo já nevím, to se učí sice asi na konzervatoři, ale já jsem 3 roky hrála stupnici D-dur, ať už u závěrečných zkoušek, nebo takový ty pololetní, jak byly. A víš, kolik má křížku? D-dur? No. 3. Výborně, 2. 2, pardon. Já si to pamatuju podle GDAE, jako na strunách. Už jsme u toho. No, hudební nauka, to taky mi teda moc nešlo, abych byla upřímná. Ale to je problém, myslím si, že asi tak všech zušek skoro, no. Že prostě ty děti tu hudební nauku nesnášejí, nebaví přesně je tak. To a ono to nebaví ani ty učitele. No, nicméně. Takže kdyby si... To je zajímavý, protože když si to vezmu, tak já jsem strašně chtěl hrát všechno a tehdy nebyla moc rozjetá ta filmová muzika, že jo. Takže já jsem hledal vždycky těžší a těžší a těžší skladby. Prostě strašně mě to bavilo, protože to byla challenge. A teď to vidím u těch svých dětí, kteří jsou strašně rádi, když dostanou nějaký ty filmovky nebo nějaký písničky, který prostě znají. A já si myslím, že jak donutit člověka, aby se naučil koncert v dnešní době, dá mu ještě nějakou písničku. A ty vlastně si chtěla hrát ty koncerty, tu klasiku. Jako. Přesně tak, já jsem prostě vždycky měla ráda symfonie, všechno prostě klasická hudba, to je do dneška něco, co klidně jdu někam a poslouchám Leningradskou symfonii od Šostakoviče, fakt jsem toho schopná. Já ji mám hrozně moc ráda, no, jenže mi asi nebylo úplně přáno a hrála jsem prostě skladby, které mě vůbec nebavily. Ano, asi to mají učitelé v takovém tom plánu, že jo, co vlastně musí splnit a co musí učit ty děti. Nicméně si říkám, že dítě, který chce hrát něco jiného nebo lepšího, nebo chce mít nějakou challenge, tak prostě proč mu to nedopřát? Já fakt nevím. No. A co myslíš, že je lepší? Jít podle plánu a od toho žáka přijít, anebo jít podle plánu, ale trošičku se z něj vychýlit a toho žáka mít třeba ještě na další 2 roky. No jasně, že trošku se vychýlit, že jo? Ty děti skoro na zůšky, mně přijde, že v dnešní době už moc nemají o to zájem, nebo nevím. To... Těch dětí je hodně, ale nevydrží otázka asi. Je, kolik jich u toho vydrží déle než 1 rok. A kolik dětí vlastně dojede ten první cyklus, že? Což je těch 7 let, že? 7 ročníků, a ještě tam, že obejvají ty 2 jako přípravný. Takže je to těžký, ale myslím si, že člověk jako učitel by opravdu měl to přizpůsobit tomu, protože potom nastane moment, kdy ten kantor musí vycítit, že to je prostě dobře, tak mu dám tenhle ten houslovej koncert, protože je to napsaný někde v papírku, a nebo mu teď dám třeba, nevím,
Harryho Pottera melodii, která je strašně primitivní, ale jako zase nic se až tolik třeba na tom nenaučí. Ale co kdybych mu tady udělal nějaký prostě jiný prstoklady, nějaký těžký smyky, na kterých bych se on mohl naučit to, co třeba potřebuju právě pro ten koncert. Já si myslím, že to je ta dobrá cesta a více a víc, samozřejmě je to strašně teď popularizovaný až moc ta filmovka, že jo? Ale jako já to chápu, protože ty děti, to je to, co znají. Přesně tak. Oni neznají Bachovy kantáty nebo houslový, ty děti to neznají, ty děti v tom nevyrůstají. A hlavně si myslím, že ty děti to ani hlavně nechápou. Ano. Pochopit Inception od Simra je hrozně jednoduchý. Pochopit Dvořákovu čtvrtou větu z Novosvětský není. A to je pořád ještě Novosvětská. Ano. Dá tomu dítěti prostě tamhle pro Anu Magdalenu na klavír, no tak já to úplně nesnášel. Protože jsem to ani nechápal. Ty děti to prostě nechápou, nevědí, proč to hrajou. A myslím si, že právě i ten učitel by měl těm dětem říct, proč tohle to hrajete? Co je vlastně ta pointa toho, proč hrajeme tuhle etídu? Já třeba tomu jednomu svýmu violistovi se snažím vždycky jakoby aspoň naznačit, proč hrajeme tuhle etídu, nebo proč chci, aby jsme to hráli tímhle tím prstokladem a tak dále. Takže si myslím, že to nás to je strašně důležitý. A co byla věc, která tě na té cušce nejvíc nebavila, byla pro tebe nejtěžší? Nebavilo? No tak ta hudební nauka, že jo, to je asi jasný. To mě opravdu úplně ubíjelo a pak to mi vůbec nešlo. To fakt nešlo. Nebavilo mě přístup učitelů právě k té filmové hudbě, že někteří jsou opravdu ještě trošku pospátku, jsou někde v jiný době trošku a pamatuju si úplně, kdybych měla před očima, před 10 lety jsme přinesli se Šárkou, Šárka koupila noty Pirátů z Karibiku, úplně tu nejjednodušší verzi, že jsme si to chtěli zahrát v tom orchestříčku, nemuseli, my jsme říkali, pane učiteli, třeba aspoň na zkoušce, nemusíme to hrát na koncertě a nešlo to, protože právě podle těch pedagogických postupů, nebo co to je, tak to nebylo možné. Takže mě nebavil přístup učitelů k modernější hudbě. I třeba tam na té naší zušce byl zakázaný jazz a tyhle ty věci. Jako jsem si říkala, to není možný prostě, teď to patří k tomu studiu. Takže to mě nebavilo. A pak mě nebavilo to, že jsem musela hrát teda ty stupnice třeba 1-3 roky se všema akordama. 1 stupnici 3 roky a 1 skladbu třeba 4 roky. Jako já jsem jich právě moc nenahrála. Já jsem chtěla vždycky hrát jako nějaký, byla výhra, když jsem hrála první romantický kus od Antonína Dvořáka. To byla máš ráda, že jo? Nejšťastnější, přesně tak, protože to je prostě Dvořák a to nějak jako zní. Já tím nechci samozřejmě hanit to teďka kydat nějaký hnusný věci třeba na baroko a tak, ale prostě hudba jako Antonín Dvořák a Bedřich Smetana a tyhle, to prostě je těžký. To je těžký. Ale jako když, já nevím, no. Je to víc pro lidi. Přesně. Je to víc je pro lidi, ano, třeba taková ta Bachová, jak to hrajou úplně všichni na čelo a už z toho skáče v hlavě panáček, že prostě, tak to je věc, která je napsaná strašně dobře podle stylu Vivaldi, že to ano, je prostě pro lidi, že jo? No a proto je to prostě tak strašně známý, že jo? Jo? Proč byl prostě Vivaldi takový metalista doby? No, protože prostě se snažil psát věci pro lidi, že jo? Strašně ano. Moc pro lidi. A všichni skladatelé, kteří napsali věci, aby se to dobře poslouchalo, mohli si napsat i věci, které byly jako to, co oni chtěli psát. Že? Co si budeme povídat? Třeba, já si myslím, že třeba John Williams, kdyby psal jenom ten svůj styl těch koncertů a těch věcí, nikdo ho nebude znát. Ale tím, že on dokázal prostě udělat to, hele, tady píšu filmovou muziku, tam mě baví, potřebuju, aby to bylo pro lidi. A tyhle ty koncerty, to jsou prostě, to jde ze mě. A to už já nepotřebuju řešit, aby to bylo nějaký strašně pro lidi. To je prostě to vychytávka, to bude taky, to bude ta moje druhá část. Protože on je obrovský two-face, že jo, v tomhletom. Tak díky tomu
prostě on je tak slavný. Ennio Morricone, to samý. Ten, kdyby psal jenom ty svoje otrhovačky, který on měl rád, no tak ho nikdo nezná. No, ano. Ale tím, že prostě on je sice Mr. Looper, ale tím, že on aspoň napsal vždycky prostě ty exkluzivní, dokonalý, perfektní témata, tak se stal slavný. A takový ty skladatele, který prostě experimentovali, tak i ti museli být něčím zajímavý. A třeba tím experimentem, že byl zajímavý, protože skladatelů je mraky a vždycky pil, protože když ty lidi v té době Bacha viděli Bacha, no tak chtěli být jako Bach. Když dneska lidi vidějí Williamse, nebo no, hlavně Cimra a ty DJ, tohle z toho, že, co píšou hudbu filmu, tak všichni chtějí být jako oni. Že? Takže a dneska je ta možnost si prostě vzít počítač a už jsou všichni skladatelé. Že? Dneska i ty programy už dělají to, že jsou tam no, předdělaný vlastně. Prostě za člověka už skoro v podstatě. Ale to, to pořád není skladatelství a ty profici, který tohodle třeba využívají, tak sami říkají, já právě sleduju na YouTube úplně skvělýho pana profesora na tyhle ty samplový věci a tohle to. A on to sám říká prostě jako, jo, je super, že tenhle ten program nabízí tyhle ty, tyhle ty předdělávky, ale jako pokud člověk nechápe, co to je, jaký akordy to jsou, jak to pospojí a tak dále, tak to bude vždycky takový jako, takový cheating strašný. A spíš by to měl člověk využívat na to, aby tu práci zrychlil, protože že, je to strašně potřeba. Všechno teď strašně běží. Když si vlastně přišla do toho PFO, tak co byla pro tebe vlastně taková, co bylo, proč si v tom orchestru zůstala až do dneška? No, tak tehda jsem tam přišla se svým kolegou ze Zušky, a tak jsme se tam jako bavili a moc se s náma nikdo nechtěl bavit. Bylo to náročnější, to socializace na začátku prostě, protože tam byli všichni starší a slušně oblečený, některý lidi z konzervatoře a teď jo, pan dirigent prostě se s náma nepáral a mnohdy zkoušel pult po pultu i po jednom. Ale to byly časy. To vždycky, bylo to jako, musím říct, že i když to bylo jako stresující, tak zase mě to naučilo a řekla jsem si, že tak v tomto musím zapracovat, tak jsem o to víc cvičila doma. No a protože vlastně ty filmové melodie všechny, ty člověk měl doma ty noty a pouštěl si to prostě někde na YouTube a teď to znělo hrozně hustě. Já v takovém orchestru v životě nikdy neměla tu čest jako hrát. Já jsem hrála jenom v malinkém orchestříčku v Zušce, kde nás bylo asi 10 a to byl spíš jako větší kvartet a teď prostě tam byly ty, chodili na ty zkoušky fagoty a po první životě jsem viděla lesní roh. Byla jsem úplně z toho prostě odvařena. Jak vlastně 60 lidí, nebo kolik nás pak je ve výsledku, jak to zní. A byla jsem úplně vlastně po tom prvním koncertě, kde jsem mohla hrát, jsem byla úplně nadšená, že můžu být v něčem takovým, ačkoliv mám jenom Zušku. Že prostě jsem fakt byla hrozně ráda, že mám tu možnost takhle někde hrát. Kdo je tvůj nejoblíbenější člen v orchestru? To je velice zákeřná otázka, tak já si myslím, že na prvním místě bude pan dirigent, protože ten je tady se mnou od samého začátku. A i když nás vždycky zkoušel po poutech, po jednom, vždycky říkal, že něco špatně, tak to myslel ale dobře, abychom se to naučili. Vždycky to prostě myslel dobře. Vždycky řekl, něco je někde špatně, ale tím nás naučil každýho se zlepšit a být lepší. Dobře, děkuji. A dál? No dál, to bych mohla vyjmenovat všechny, že jo? Já mám všechny moc ráda, to nemůžu nikoho dát na druhý, třetí místo přece. Dobře, tak kde je tvůj nejneoblíbenější člen? Tak to radši říkat nebudu. Tak ne. Jinak, nejoblíbenější nástroj PFO? Nástroj? No. Nebo symfoniáku. Symfoniáku. Mně se strašně líbí harfa. Což je takový neobvyklý trošku, no možná pro symfoniák, nevím, ale prostě harfa, to je něco tak, to je tak nádherný nástroj. Já mám ráda prostě víc nástrojů, tím, jak jsem v té Zušce neměla možnost jako vidět, slyšet
cokoliv, tak když jsem pak v tom PFO to viděla jako živě, tak se mi líbil i hoboj, že jak to krásně zní, jak tam mají ty strojky a klarinety, že mají plátky. Dobře, a, ty. A tak prostě, a ty fagoty prostě, to je nástroj, že jo, pak trombón, to je při Warcraftu úplně nejvíc, jako. A pak jsem zjistila, že prostě v bicí sekci nejsou jenom bicí, že tam jsou tympány a strašně moc věcí. Já vím, že hodně lidí se to jsou tohle... pořád ty bicí nástroje. Myslím si, jako, že jsou pravou. Tak, že tam ano, to... Ono je pravda, že když lidi řeknou bicí, tak všichni myslí vlastně tu soupravu jsou bicí. A pak tam to si myslí, že to jsou bubny. Ale v podstatě ono to jsou všechno, že jo, bicí. Samozřejmě. Tak. No, ono se takové v zuškách učí na nauce. Co je co samozřejmě. Určitě jsem se tím musela projít, možná jsem v tu dobu byla nemocná, nebo jsem nevnímala, jako, ale prostě pak v tom, jak člověk prostě to vidí a slyší na život, tak je to úplně jiný zážitek a prostě to bylo neskutečný, ten první koncert, to bylo hustý. Co je tvoje nejoblíbenější skladba z orchestru? E.T. od Johna Williamse, od vždycky. Hrála jsem to hned snad druhý rok, co jsem byla v PFO, jsme to hráli v kongresovém kongresáku jsme to hráli a to bylo úplně něco úžasného. Já jsem byla tak ráda, že jsme to hráli. To bylo úplně... Jsem to cvičila každý den, jsem přišla vždycky ze školy a cvičila jsem to doma. Až klidně do 9 do večera. Chodili okolo, furt vždycky k nám sousedí, jako kdo to hraje a že to zní jako hezky. Tak mě to vždycky jako velice lichotilo, protože jsem si furt měla pocit, že nehraju tak dobře a prostě E.T. to je srdcovka. Nejneoblíbenější skladba. Teď se bojím. Ne, pořádku. No, tak nad tím jsem nějak neuvažovala. Co se mi nelíbí. Mně se vždycky všechno líbilo, pak jako když jsem se tím jako... A co trošku, nerada hraje? Co nerada hraju? To je fakt otázka. Já teď mě opravdu nic nenapadá. Co by mě mohlo nebavit? No, fakt vůbec nevím. Mě baví, jako já totiž tím, že... Ve všem si najdeš něco, přesně tak, já co se ti aspoň snažím, trošku baví. I když třeba máme nový noty a já jsem tu skladbu třeba ještě neslyšela, tak já se snažím nebýt toho názoru, jako jsou někteří, že tyjo, to je nějaký divný, to se mi nelíbí. Jenže ti lidé to tvrdí, protože neslyšeli vůbec tu skladbu, vůbec nic si to nepřečetli, nechápou to, že jo. Ale já se vždycky snažím, i když třeba se mi něco... málo líbí, tak já se snažím na tom vždycky najít něco hezkýho, že proč to ten skladatel napsal, k čemu to bylo a tak. Co je v PFO nejtěžší pro tebe? No, vzhledem k tomu, že hraju v prvních houslích, první pult vedle pana koncertního, tak mnohdy nejtěžší je pro mě, když on hraje solo a já musím vlastně být tou koncertní v tu chvíli. A je těžký pro mě. Je jim prostě ten nástup ukázat natolik, aby nastoupili se mnou. Já, jak jsem menšího vzrůstu, tak mám pocit, že občas mě asi nevidějí, tak se snažím mávat sebou natolik, aby vůbec něco viděli. Ovšem, no, nevím. Další věcí těžkou pro mě. Furt s tím bojuju, ale pracuju na tom. Je trošičku intonace a různý běhy, protože to mě na zůžce vůbec neučili. Na mě naučili v zůžce třetí polohu na Ečku a dál už jsem nešla prostě vejš. Takže tím vlastně, že hraju v primu, tak mám teď takovou challenge, ty vejšky a ty melodie, za který jsem hrozně ráda, protože dřív jsem hrála sekund a tam právě to bylo všechno níž a bylo to spíš takový ty, že jo, doprovody a všechno mezi tím, tak to bylo vždycky hrozně těžký, takže je to takový všelijaký. Co je pro tebe nejtěžší jako sestřičku zdravotní? Teď momentálně už asi mě nic nerozhodí, ale dřív, když jsem pracovala v té nemocnici, tak to bylo vždycky exitus, když umřel někdo prostě a já jsem si tehda neuměla ještě dělat ten odměřený přístup k pacientům, takže já jsem se s nimi vždycky povídala o celém jejich životě a tak. A z ničeho nic se třeba ten člověk začal dusit, plival krev, začal na mě padat a začala jsem křičet, ať přijdou kolegyně a i když jsme se ho snažili nahodit, tak už prostě to nezvládnul a já jsem pak brečela celou cestu domů, protože jsem nedokázala se smířit s tím, že ten člověk, jsem ho viděla ještě před pár hodinama, vyprávěla třeba jedna paní, že dávali s maminkou parašutistům polívku vždycky, tak prostě o pár hodin později už ta paní nebyla, tak jako pro mě to bylo úplně něco opravdu těžkého.
těžkého se vyrovnat s tím, že ta smrt je takhle vidět. A vlastně to, co se děje potom, což mnoha lidí neví, že, jo, že se musí prostě ten člověk vyčistit, umýt, vyndat zoubky, otevřít okno, aby ta dušička odešla, prostě různý tyhle věci. A já jsem vždycky prostě z té práce šla úplně fakt jako zničená. No, asi nejhorší bylo pro vás minulý rok únor, březen. Je to tak? Přesně tak, to byl masakr. Já jsem do toho ještě, jak jsem pracovala na té kardiologii, tak mezi tím jsem chodila vedle na praxi, na koronární jednotku, kde jsme resuscitovali prostě všechno možné a tam právě byly hodně lidí po covidu. A to bylo úplně neskutečné, co měli za ty různý příznaky a co se jim dělo prostě a teď byli na tom propofolu a když se snažili jsme se je probudit, že jo, aby už začali zase žít normálně z toho umělého spánku, tak oni vždycky s náma bojovali a teď nás na ně bylo třeba 8 a měli takovou sílu, prostě to bylo strašně náročný fyzicky. Asi a odpočinuli, že jo, tak a psychicky mezi tím bojovat. Na mě bylo náročný právě ty smrtě vedle prostě na tom oddělení standardním lůžkovým, no to bylo, protože na tom oddělení, kde jsem pracovala, tak tam je jsou pětilůžkové pokoje. Pětilůžkové pokoje a pro 8 mužů na tom oddělení jenom jeden záchod a jedna koupelna, což mi v dnešní době přijde naprosto nehygienický. Já myslím, že už to tam řeší nějaká hygiena nebo něco, ale to jsou věci, které si člověk prostě nedovede představit. Já si nedokážu představit, že bych byla hospitalizovaná tam, kde jsem pracovala. Byla bych tam v roli pacientky se 4 nějakýma babičkama na pokoji a měla bych sdílet s nima jenom jeden záchod. Prostě to je neskutečný. A pak máš lidi, když člověk tohle to zažije, který ti řeknou, že to není. Což mě přijde taky, no. Jako tak tyhle ty lidi bych profackoval a polil studenou vodou a strčil přesně bych je tak na to udělení. Bez respirátoru, no, beze všeho, aby se tam šli podívat. A já si myslím, že ono by stačilo, kdyby ty lidi tohoto názoru se šli podívat, i by stačila normální jipka prostě, nebo áro, to už by bylo trošku nadstandard pro ně se podívat, ale stačila by jipka, nebo standardní oddělení, kde právě jsou covidáci a tak, že by viděli, že prostě v 6:00 nebo v 7, to záleží na nemocnici, si předávají službu a hned jedou hygieny, snídaně, léky, všechno. Prostě strašně moc jako věcí se v té nemocnici děje a hodně lidí si myslí, že prostě tam pacienti jenom ležejí a nikdo se jich nevšímá. Jako mají prázdniny. Přesně tak, že vlastně se tam jdou odpočinout. Jako jasně, to. Co pro tebe je ještě cíl, nebo co bys chtěla dokázat jako sestra? A co bys chtěla dokázat jako hudebnice? No, tak tohle jsou velice složité otázky, které jsem se teda moc nepřipravovala, takže bylo trošku spatrat, se omlouvám. Ale no, jako sestra, já teďka jsem si říkala právě, když jsem dostudovala, že si půjdu odpočinout někam na ambulanci, abych mohla mít jenom 8-hodinový služby pondělí pátek, abych mohla mít volný víkendy a hrát z PFO a podobně. A právě jsem si říkala, že si odpočinu, no. Moc neodpočívám, ale co se týče z toho zdravotnického, prostě zdravotnických věcí, co se děje tam u nás na té klinice, tak je to něco jiného než nemocnice. Což musím říct, že jsem si říkala celou dobu, že mi nebude chybět, že mi nebudou chybět různý ošetřovatelský péče, léky, ředění, infuzí a podobně, ale chybí mi to. Takže přemýšlím, že možná časem půjdu do nějakého státního zařízení, do nějaké nemocnice a hrozně ráda bych šla někam na ARO, někam, kde je prostě akce a můžu využít ty znalosti, které za těch 7 do mě ty profesoři prostě vštipovali naplno a i když to bylo kolikrát těžké, tak prostě to prostě mám v hlavě a teď to bohužel nevyužívám, takže někam na ARO nebo na JIPku, prostě někde, kde mé mládí využijou a prostě moji sílu taky. Takže to je jako cíl sesterský, no a hudební, no tak samozřejmě, že jo, když jsem vedla pana koncertního, tak bych si přála být paní koncertní, ale to teda bych musela ještě hodně, hodně dlouho zapracovat, protože mám problém s pravou rukou a prostě jsem taková rozbitá trošku z té zušky, tak třeba časem se třeba napravím,
a budu moc hrát víc trošku solově, ale nechci se samozřejmě spát a být solový hráč, protože na to musí být člověk už od narození prostě osobnost. Každý nemůže být solový hráč. Viz podcast minulý, předminulý, nebo kdy to bylo, tam se to rozebíral. Takže tak. Kdyby si mohla všem studentům medicíny něco vzkázat, co by to bylo? Držte se, mějte pevné nervy, zvládnete to, je to těžký. Medicína je trošku jiná než zdrávka samozřejmě. Holkám i klukům na zdrávkách přeju, ať to dají, i když to je fakt těžký a profesoři jsou někdy jako za minulýho režimu, často ty přístupy nejsou moc hezký. Tak ať to fakt vydržej, protože to potom stojí za to. Stojí za to umět ty věci a využívat je prostě. Je třeba jako ze zajímavosti pro to okolí. A vzhledem k tomu, jaký je brutální nedostatek všech zdravotníků, tak si můžou být jistý, že vždycky najdou práci. Ať už jako sanitář, což je ošetřovatel, nebo prostě jako sestřička. Takže na zdrávkách zvládnete to, věřím vám. Na medicíně tam už je to trošku jiný, tam si neodvažuji moc říkat různý názory, protože jsem se tím neprošla, ale co takhle vím jako od svých kolegů z orchestru, tak to taky není teda moc jednoduchý, že jo, ale to zvládnete taky. To bude v pohodě, všechno bude v pohodě. A co bys mi vzkázala vlastně všem zuškařům a těm, kteří vlastně tou zuškou prošli a buď přemýšlí nad tou hudbou, anebo se na to úplně vykašlali? Co myslíš? Co bys jim řekla? Já bych jim řekla, ať se zamyslej prostě, jestli tím chtějí žít, jestli to chtějí mít jako koníček, nebo vůbec se na to, jako, nebo jestli se na to vykašlat. Protože já jsem hodně dlouhou dobu furt měla za cíl, že půjdu na konzervatoř, budu prostě dobrá, budu tím žít a tak, jenže já jsem šla na tu zdrávku, že jo, takže dělat sestru, houslistku na nějakém úvazku opravdu nejde dohromady, to by se člověk úplně vyčerpal. A no, nevím, no. Ty vlastně se před, řekněme, asi rokem nebo necelým rokem stala takovou sociální, řekněme, influencerkou nebo pomocnicí v rámci vlastně hlavně Instagramu PFO. Ano. A co by si chtěla vzkázat vlastně všem těm, kteří nás sledují a co bys chtěla zlepšit na tom Instagramu našem? Takže začnu tím, co chci zlepšit a pak dojdu k tomu, těm vzkazům. Zlepšit chci to, že to, co tam chci přidávat pravidelně, pravidelný, kvalitní obsah, dávat i různý stories. Myslím si, že hodně lidí by zajímalo, jak probíhá zkoušení a zákulisí orchestru, různě na koncertech nebo teda na těch zkouškách a přidávat víc prostě fotek třeba členů a různě těch nástrojů, protože pro lidi, co jsou jako trošku nehudební třeba, tak je to, si myslím, zajímá. Právě proto si myslím, že je hrozně super, jak Míša Štrauzová, která vlastně provází těma našima koncertama, jak představuje ty nástroje, protože nám samozřejmě jako hudebníkům to přijde absolutně jako primitivní. I když si myslím, že ty informace, které se občas o tom svém nástroji ty lidi tam dozví. Ano. Že si myslím, že každý se tam něco dozví. A teď pro ty lidi, jako samozřejmě my víme, co je trombon, ale já si myslím, že třeba ty lidi vůbec nevědí rozdíl mezi hoboem a klarinetem. A takže si myslím, že to je strašně super, že tohle to se dělá a člověk na to vlastně z naší pozice nesmí zapomenout. Přesně tak. Že to není, že by ty lidi byli blbý nebo neznalý. To je prostě tím, že my v tom žijeme denodenně. My to víme. My víme, že klarinet má plátky a hoboj strojek. Ale ty lidi vůbec jako ty nevědí, co to je. A na těch školách se to nedozvědí. No já jsem to taky nevěděla, že jo. No, právě. A ani se to kolikrát nedozvědí. Prostě jako všemu říkají kytara, že jo. Teď všechny čelisty, co nám zastavují v metru, já zahraj něco na tu kytaru. Zahraje něco. A to máš velký housle. A už jsou z toho i vtípky samozřejmě. Jo?
Takže si myslím, že tohle je super. A takže to jedině chválím. A rozhodně jako i ti chci poděkovat, protože se ten Instagram, já jsem se to snažil tam, kdy, co mi čas a chuť prostě dala, tak něco tam přidávat. Náš produční samozřejmě se tam snažil to dávat taky dost, ale prostě tím, že nebo od té chvíle vlastně, kdy si to vzala trošku do rukou, tak to bylo častější a hlavně se povedla jedna věc, kterou já jsem vždycky chtěl. A nikdy se mi nepovedlo vlastně různý členy přesvědčit o tom, aby se posílali různý fotky z různých pozicí, nebo z pozic, nebo různý videa, nebo tohle z toho. Ze sekcí a tak, protože samozřejmě člověk nemůže být všude. A já ve chvíli, kdy hraju, tak já nemůžu jít prostě k rádiu Bílý hoboj, našího bojce, a začít tam fotit no, přes její hlavu, nebo fotit její hoboj, nebo fotit její klapky, že jo. Já nemůžu nahrát kousek zkoušky, že jo. Takže tyhle ty věci samozřejmě všechno můžeme zlepšit, ale pohli se a to, za to jsem strašně rád. A i vlastně jsme se z nějaký, kolik, 500 dostali na 1500 nebo něco takového. No, 1080, 1100. No, prostě směřujeme dál a dál. Takže jako určitě, pokud se chcete dozvědět trošičku více o PFO, ze zákulisí nějaký pěkný fotky, máme pěkný holky i, máme i pěkný kluky, tak určitě nám dejte follow, nejenom na Instagramu, na Facebooku, ale i na YouTube, kde budou taky nějaký další nový videa. Myslím si, že i s lepším zvukem. Takže se rozhodně na co těšit. Dokonce jsem dneska sestřihal další coming soon trailer pro druhou polovinu vlastně naší sezóny. Takže se taky na co těšit. Takže jsem rád, že se tyhle ty média posouvají, sociální, a máme se na co těšit. Stejně tak jako naši posluchači, diváci a jak se to říká, followeri a subscriberi. No, nás vlastně teď čeká několik koncertů. Že jo? Tak pojedeme vlastně příští týden. Ano, 26. února. Teď jde o to, kdy vlastně já releasnu tenhle ten podcast, nicméně no, pro nás je to teď v tuto chvíli příští týden. Myslím si ale, že to bude asi tento týden tím pádem pro ano. naše posluchače. Tak jedeme do Brna, do Planetária, což je strašně divný sál. No, takový speciální, ale právě, něčím má kouzlo. Ale právě, to, já to myslím jako divnej v tom dobrém slova smyslu, protože tam, že vůbec hraje nějaký těleso, je úplně nepředstavitelný. Je to prostě netradiční, že jo? Všichni prostě, když si řeknou orchestru se, že jo, všem orchestrům se říká filharmonie automaticky, že jo? Takový ty babičky a tak. Tak jsou všichni zvyklí Rudolfinum a Obecní dům, že jo? No, tyhle ty sály. No ale teď prostě najednou my tam hrajeme pod tou kopulí, kde se promítají prostě ty různý obrázky a ty různý záběry z těch galaxií a tak dále. To je strašně super, jako. Pod tím dirigovat je úplná bomba a ty fotky z toho jsou famózní. No a vlastně my tam se vždycky snažíme i v tomhletom posazu, což je vlastně typ orchestru, který mu říkáme PFO smyčce, nebo smyčce PFO, ale oni to samozřejmě nejsou jenom smyčce PFO, že jo, protože to by byla nuda, že jo, a protože to by jsme nebyli my, že jo, by jsme si tam ještě něco nepřidali, že jo. Takže tam máme i k tomu ještě bicí a klavír. A vlastně tentokrát tam vezeme zase novinky, protože tam vezeme Krásku a zvíře, že jo, vezeme tam Včelku máju. Ano. A vezeme tam třeba Star Warsy, klasicky zase, že jo? Co tam ještě vezeme? Na co se třeba tam tak těšíš? Co tam já se těším hrát? Nejvíc na Best of Queen, což jsou, že jo, notičky. To je skladba složená prostě z několik písní z Queenů, od Queenů právě, že jo? Takže kdo viděl film Bohemian Rhapsody, tak prostě ví, co kde bylo a tak podobně. Takže to, na to se já těším úplně nejvíc. No. Pak jedeme vlastně za necelý měsíc, že jo? Od ano. toho Brna jedeme do Brna.
překvapivě. Nicméně tam vezeme celý vlastně orchestr, že jo? A tam vlastně budeme hrát i několik premiér. Vím, že tam budeme hrát premiéru z filmu Metropolis, což je avantgardní, starý, nějaký z 20. let, černobílej vlastně film o různých takových tak jakoby umělých inteligencí a tak dále. A má to strašně zajímavou a hrozně hezkou hudbu. A ten pán, co to napsal, má taky úplně super jméno, protože se jmenuje Gottfried Huppertz. Aha, to je speciální takové. A je to strašně takový famózní soundtrack, protože on vlastně, člověk tam může slyšet takový ty německý vlastně nástřely, řekněme. Nicméně je to takový velkolepý. Ano, takový prostě, my tam budeme hrát teda zatím jenom to téma z toho, ale i tak je to takový netradiční. Já se třeba... To je strašně krásný, prostě to je úplně úžasný. No právě, já se na to strašně těším. A ještě my tam vlastně máme, to bude tím hodně speciálně, jako vychytávku, protože my jsme vlastně byli ti, kteří zahráli, já bych si odvážil říct, že jsme byli první a jediný, kdo zahrál vlastně znělku z Vesmírny Odyssey, což je původně obrovská a těžká skladba od Richarda Strause. A my jsme zahráli tam tu znělku z té... vlastně, jak se to jmenovalo, Česká soda, že jo, to taky využila, že jo, a z Vesmírný Odysej, a pak jsme hned udělali Ataka. Ataka, to bude slovíčko dnešního podcastu, Ataka, to neznamená útok, ale ono dalo by se vlastně říct, že trošičku vlastně i jo, je, no, protože vlastně ano. Útočíte hned na další skladbu. Ono to v podstatě znamená, že okamžitě jdete hrát následující skladbu nebo následující část. Prostě nedělá se, není tě mezi tím potlesk, není mezi tím prostě nic. Jenom se maximálně třeba nadechnete nebo otočíte stránku a jedete prostě. Jo. A to jsme hráli vlastně přímo Ataka na ten Stargate. Jenomže teď my jsme to ještě vychytali tak, že my zkusíme právě ještě triple Ataka, že vlastně budeme hrát tu znělku z toho Metropolis. Pak Ataka budeme hrát toho Strause, což je super, že to je ve stejný harmonii, takže to krásně přejde. A pak budeme hrát ten Stargate. Takže jako já se těším, protože to je takový experiment, tak jsem zvědavý, co to vlastně bude. No, další vlastně věc, na kterou já se opravdu osobně těším a doufám, že nebude zabagovaná, je Fallout 76. Což je strašně taková příjemná, hezká skladba, která se, myslím, že hraje hrozně příjemně. Ano. I když samozřejmě ty zabagované housle na začátku, no. To je vždycky nevyspytatelné, no, ale to přece jenom u Falloutu člověk musí čo, s tím počítat, že to. No a tam bude i vlastně premiéra mojí svity Béra McCrearyho, kde vlastně se objeví dvě témata ze dvou seriálů, které jsem sledoval a jedním je vlastně The Walking Dead. Živý mrtvý se to myslím jmenovalo v češtině. Myslím, nějak že tak. Pak něco. No. A Human Target, takže na to se těším. To bude určitě pecka. No a mezi taky další premiéry, které tam budou, že jo, jestli se nepletu, tak by měl být i Kentucky Inn. Ano. Mně se ten Kentucky Inn hrozně líbí. Už i tím, že, a to je myslím, že velká zajímavost, že to téma hlavní napsal stejný skladatel, Bernard Herrmann, jako ten člověk, který napsal třeba Psycho nebo Vertigo a tyhle ty filmy. Prostě pro Hitchcocka psal, takže to mi přijde jako velice zajímavý. Potom nějak máme Plzeň, že jo? 23. Já mám 24. svátek, tak je to trošku tak jasný. To mám pomatený. Nicméně do Plzně se samozřejmě strašně vždycky, aspoň já, těším, protože jednak se tam k nám hrozně hezky chovají. No, tam je to milý hodně. To publikum je vždycky super. Tam vlastně vzniklo to, když jsme tam hráli, to myslím, že byla i premiéra, že jsme tam hráli Times Inceptionu.
Ano. A ozvalo se jenom v sále. Yeah! No, to bylo pozdě. Do dneška legendární prostě. A takže tam se moc těšíme a ty lidi jsou tam super a hlavně z Plzně máme strašně moc takových těch skalních fanoušků, že jo. A navíc prostě Plzeň, tam já jsem se nahrál takových let ve Filharmonii, to bylo prostě, to bylo super. Takže Plzeň já mám rád a těším se tam. A pak nás taky tam někdy čeká, že jo, Lucerna, tam taky budeme hrát novinky, to je v červnu, že jo. A mezi tím bude v květnu druhý filmový ples PFO, takže to bude taková speciální akce, na který si můžete zatančit a mezi tím prostě, když budete tančit nějaký tango, tak vám budou hrát Piráti z Karibiku a podobně, takže to je takový, bych řekla, docela netradiční zážitek. No to rozhodně, hlavně se nebojte tancovat a klidně si můžete udělat tango z jedných dveří do druhých dveří, už to bylo vyzkoušeno. Funguje to a jde to. No a potom samozřejmě je velká otázka, jak to bude s těma Slovenskama, protože jestli jsem dobře čet Ferman onehdá, tak jsou tam 3 Slovenska. Já myslím, že už nejsou. Nebo už... No zatím já mám takový pocit, že jsou, ale je to samozřejmě velký otazník. Ale já si myslím, že všichni slovenští posluchači ze Slovenska, kteří nás poslouchají, já vám to nezávidím a je strašně super, že ještě do dnes, ač my jako orchestr samozřejmě na to nemůžeme, tak dodnes prostě strašně chcete na náš koncert. To je hrozná pecka. To je výborný. A akorát já pořád čekám, protože já už jsem udělal tolikrát ty programy a já už je teď prostě nedělám, protože já už nevím, jestli to vůbec má cenu, protože to je šílený. To je šílený. Samozřejmě jako pro nás, pro Pražáky, ta cesta do té Bratislavy, to je masakr. Jako to je šílený. Člověk přijde, je vyřízený z té cesty a teď má ještě podat výkon. Ale jednak jinak to stojí za to, ty lidi, když prostě člověk vidí, jako jak jsou z toho nadšený a jak se snaží podpořit. Ten sál v tom rozhlase v té Bratislavě je moc, moc pěkný. Pro mě nejlepší jsou Varhany. Jako to já doufám, že někdy si na ně budeme moc zahrát. A ta atmosféra je tam prostě super. Že? Takže za to člověku stojí, ale jako už by to chtělo, aby to bylo jasný. Tak jako bude to, anebo to nebude? No, snad už jo. Už to bylo dlouhý. Už, no teď oni, já myslím, že ty Slováci čekají už minimálně 2 roky na nás. Minimálně 2 roky. Jak to? Já bych řekl, že možná i 3. 2. Dva určitě. 2 určitě. Jo, 3. 2 určitě, ale myslím si, že kdy bylo poslední Slovensko, že jo, tak já už nevím, ale bude to, prostě je to dlouho. Bude to dlouho. No. Ještě máme jednu věc a to, že jak jsem mluvil několikrát o tom stěhování, tak dobrá zpráva, již jsem přestěhován. Nebudu říkat kde samozřejmě, protože je mi úplně jasný, že třeba pan Jiří by přišel na návštěvu, nicméně pan Jiří je na návštěvu samozřejmě zván, ale nebudeme se domluvat prostřednictvím podcastu, že? Protože by určitě přišlo více lidí. Což klidně, nikdy to můžeme udělat. Nicméně jsem přestěhován a jsem strašně za tenhle byt rád, protože ten byt je úplně super. A paní makléřka byla úplně skvělá. Majitelé jsou výborní. Je to tady pěkně zařízený. A je to opravdu pěkný barák ve skvělý lokaci a je to příjemný. Dokonce majitelé s paní makléřkou byli na koncertě teď v Obecním domě, který byl úplně super. Takže jako to je hodně netradiční, si myslím. Takže to je super. Jsem z toho nadšený. Jediný, s čím teda nejsem úplně spokojený, je moje zkušenost s O2 internetem. Teda, protože to řeším už několik týdnů. Já do určitý míry za to asi úplně O2 nemůže. Na druhou stranu, já si myslím, že jo, protože se hromada věcí mohla udělat jinak. A jako samozřejmě, co já jsem měl UPC předtím, tak
ta zkušenost samozřejmě nebyla stoprocentní, ale prostě moje spokojení s tím bylo, spokojenost byla s tím lepší, měl jsem prostě super rychlý internet, tady prostě s tím dost bojuju. Nicméně nepřistěhoval jsem se sám. Někdo se mnou přestěhoval. A teď samozřejmě otázka, zda to říct, s kým jsem se přestěhoval nebo ne. Na Facebooku už to bylo, ale, ale trvalo to měsíce, než jsme to vlastně oznámili, že se něco děje. Ano. Sice někteří tvrdili, že něco že vidí, něco že už to ví. A že to ví. Nevěděli tak. Nic, to je nesmysl. Ale je pravda, že my jsme to tajili díl, než jsme plánovali ve finále. Tak. Ale jako pořád jsme čekali na nějaký ten dobrý moment, kdy s tím přijít a taky jsme asi v podstatě čekali, jak se to celý vyvine na začátku, že jo? A přišlo to teda pro mě zajímavý moment, protože vlastně první oficiální, a to je strašně důležitý slovíčko, oficiální schůzka byla na moje narozeniny 30. dubna. My jsme to vlastně celou dobu strašně tajeli. Je mi jasný, že úplně některý lidi to jako asi možná trošku vycejtili, nicméně si říkám, že jako mě to bavilo to i docela tajit a právě sledovat ty lidi, jak spekulují. No. Jsou a nejsou a to je divný a tohleto. A oni teď pořád pozdí. Přesně, oni pozdí dobu a tohleto a baví se ty, a nejsou spolu náhodou a furt, no tohleto, to jsme slýchávali občas. Bylo to zábavné tyhle ty věci, nicméně je to tak a nastěhovali jsme se sem oba dva. Musím říct, že stěhování teda vystěhování a stěhování sem bylo teda brutální. Jako to jsme si mákli. Náročnější teda. To jsme si mákli. Ale já musím říct, že jak jsme začali prostě ty věci dávat do těch skříněk a rozdělovat si co a kam. Zabydlovat se prostě tady v tom krásném super. Prostě. To je Sims in real life prostě. To je úplně super. Dokonce jsme druhý den hned jeli do IKEA, že jo? Ano. Já vím, že IKEA to je prostě tabu. To pro je některé. další kontroverzní téma. Nicméně tam jsme koupili nějaké vychytávky a tohleto a každý týden prostě si to tady zvelebujeme a je to hezčí a různý prostě věci nám tak krásně vyšly, prostě, že úplně jsme koukali, jako i počítače prostě máme krásně vedle sebe, vůbec jsme nevěděli, že to tak vyjde a ono to tak vyšlo. A jediný, co to celý pokazilo a kazí do teďka, je prostě ten internet O2 prostě. To je nejhorší. Hlavně my jsme to tady měli od těch majitelů i krásně nadrátovaný. Prostě přišel pan technik, prostě neměl ani respirátor. Na stránkách mají napsáno, že vše po sobě uklidí. Neuklidil nic. Úplně nám to tady předrátoval. My tady máme prostě všude ve zdích internetový kabely k ničemu. Prostě. No. A chytli jsme strašně, máme nízkou rychlost, než jsme si zaplatili. Do dneška to řešíme a do dneška to není vyřešený. Prostě pořád dokonce nám snížili tarif a stejně nemáme ani tu rychlost toho tarifu. Prostě. A pořád jako všechno musíme vysvětlovat znova a znova a znova. A jako Monča, ta je spokojená s telefonem, ale teda O2 internet pro mě, člověka, který s O2 neměl nikdy nic společného, tohle není dobrá zkušenost. A já pořád to zkouším, že prostě na to přijdeme, ale tohle je to jediné, co mě tady mrzí, že prostě mám tady rozdrátovaný internet a mám tady dráty k ničemu. Ale jinak prostě krása. A jinak musím říct, jako, pánové, poslouchejte. Dámy taky. Bydlení s Monikou je sranda. Člověk se nenudí. Ale stejně pořád málo gamingu. Je. Já jsem čekala, co to bude. Ne, je to super tady bydlet. Je tady super bydlet s tebou. Protože Monika samozřejmě dobře vaří. Experimentujeme tady každý týden. Tento týden Monika... Alchymie v kuchyni. Tento týden Monika vytvořila hráškový krém.
Ten hráškový krém normálně v Ugu za to platí člověk takový peníze. A tady prostě máte slečnu Ungrovou, která vám udělá hrnec hráškovýho krému prostě a je to dokonalý. Takže to je super. Asi nejvíc, co mě chutnalo, bylo kořecí řízky od tebe. Ty byly super. A dýňová polívka. Luxus. To bylo úplně nejlepší. Ale to je každý týden nové jídelko. Každý týden pecka. Takže tak. No, takže spekulacím už je konečně konec. Ano. Teď samozřejmě od ještě další věc, že ne všichni mají Facebook, že jo? Takže si myslím, že někteří budou ještě pořád spekulovat. Teď se to dozvěděli možná, že jo? Nicméně je to legrace a já jsem hlavně strašně rád, že ty jsi člověk, který má rád ty sběratelské věci a dokáže to ocenit. Protože jsou lidi, kteří bohužel v mé rodině tohleto vůbec nedokážou ocenit a myslí si, že jsou to nějaké prostě hračky, že jsou to nesmysly. Že proč to je? To je jenom nějaký koníček. Ale ono to je v podstatě součástí mě, součástí mýho života a je to pecka. A ty prostě to dokážeš ocenit a sama ještě tyhle ty věci taky. No mně se to líbí, protože to je takový jako určitý druh umění, že jo? To prostě, když to vytvářeli do těch třeba počítačových her nebo filmů, tak si s tím museli dát obrovskou práci prostě a fakt ty postavy některý jsou nádherný, takže tím, že to má člověk ještě jako vystavený někde, to je prostě úplně to zlepší tu atmosféru v té místnosti a jsem hrozně ráda, že to tam máme položený. Máme i sexy lampičku, že jo? Tvoje sestra tomu říká porno lampička. Je to z Mass Effectu. Má to hezký modrý světýlko. A včera jsme koukali na film, který se jmenoval Dovolená s andělem. A tohle ten film strašně doporučuji všem, protože to je prostě, pokud to neznáte, tak jednak kvůli té hudbě, protože to je super, protože opravdu v té době to bylo to Physio, že jo? Filmový symfonický orchestr, který to natáčel, živí muzikanti, kvalitní muzikanti, natočili, to je to hrozně hezká věc, strašně dobrý humor prostě a je to hrozně hezký film a mě to, já jsem to viděl několikrát a prostě vždycky mě to pobaví a takže To byla no, to událost. Mně se hlavně líbilo, že tam v tom filmu všichni tak jako byli pozitivní a tím to bylo, že jo, takový netradiční. A pak jsme se podívali ještě na Hrátky s čertem, což je prostě zase super hudba prostě, skvělý výkony. A ty jsi tam vlastně našla něco, co jste řešili vlastně se sestrou, že tam všichni říkají vlastně to něký ano, i, že jo? Ano, tak. Ve 20. století takový ty první polovina 20. století a přelom, tak vlastně, když se v tu dobu dělaly ty pohádky, tak měkký i, ale i tvrdý, říkali víc jako měkčeji všichni. Říkali třeba, my jsme byli u babičky a tak, jakože měkčeji to říkají víc jako vejš, což v dnešní době už úplně vymizelo a právě tehda to byla normální mluva a třeba to bylo i v Princezně se zlatou hvězdou nebo i jiných pohádkách. Byl jednou jeden král tam taky právě. Hodněkrát v těch scénářích prostě si říkám, jestli tak fakt jako podle scénáře museli mluvit, nebo jestli opravdu ty herci tak jako byli naučený. No. Nevím, ale už to prostě není. A tam si člověk, když se na to zaměří, tak to tam fakt může slyšet a pak to tam slyší furt. Ale mě jako ty přízvuky a všechno to je hrozně super poslouchané, jak oni krásně vyslovovali, jak to skvěle hráli a nejlepší, jak prostě legendy Národního divadla tam prostě hraje loupežníka a otce, jak on se jmenuje, jak se jmenuje ten otec? Školastikus! Školastikus! No to jsou prostě legendy prostě Národního divadla, že jo? Prostě ty hráli Shakespeare a takovýhle věci a teď tam hrajou takovýhle. No, super, ale hlavně, co teda jako musím říct, co jsem ocenil možná nejvíc teď, když jsme to viděli, byly ty kostýmy a ty stavby. No, protože to bylo. On to vlastně vytvořil, že jo? Ty stavby vytvořil Lada, ale ty kostýmy už Lada nedělal, že jo? Ty kostýmy dělali úplně jiný lidi. A to, jak ty kostýmy úplně
dokonale, do detailu, blbý prostě knoflíčky a listíčky a všechno. A prostě detaily na těch frakách, že jo, toho dragouna nebo ty toho... Ty šaty, ty princezny, všechno. Všechno krásně souhlasí a hezky koresponduje s tím pozadím, že jo, s těma stavbama. To jsou prostě český starý pohádky nebo český starý filmy. I když třeba ten anděl je trošičku takový, řekněme, do určitý míry propagační, malinko, že jo, že je všechno strašně úžasný a tak... tak pořád to jsou prostě tak strašně kvalitní opravdu filmy a to se nedá srovnat s dnešníma, jak se říká na ČSFD, odpad. Ano. Odpad. Absolutní odpad prostě. A Hrátky s čertem, to je prostě pecka. A já, když jsem si to právě včera poslech, tak hned jsem si napsal, že z tohohle Hrátky s čertem i z Dovolená s Andělem prostě musíme někoho zaúkolovat a prostě udělat z toho nějakou aranž a zahrát, protože si myslím, že je to úžasně vlezlý. A hlavně si na to hromada lidí vzpomene, že jo. Sice asi hromada lidí z orchestru vůbec nebude vědět, co to je, ale možná právě proto se na to podívá. Jako. Protože si kolikrát člověk řekne, jako jak dobrá ta filmová hudba tehda v těch filmech byla, v těch pohádkách. To je prostě famózní, že jo. Takže tak. No, co je nejtěžší na tom se mnou bydlet? Co je challenge? Challenge je na to vlastně, challenge je to vůbec jako bydlet takhle s někým, teda takhle, bydlet s někým schopným. Děkuji. Ne, prostě já jsem žila, že jo, s tatínkem, babičkou. A tatínek je sakra schopnej. To ten je hodně schopnej. A našli jsme ho dokonce, je právě dovolená s andělem, že jo? Tak tam ten pan Mašek, tak to je jeho dvojník, i vizuálně, ale i hlavně co se týče, co umí všechno, že jo? No, pan Ferda Mravenec. Tak, ano. Prostě je to taková, řekněme, nová kapitola pro mě žít prostě s druhou drahou polovičkou. Je to prostě něco úžasného, je to fakt jako něco jiného a cítím se konečně tak jako prostě dospělá a že si můžu dělat, co chci, že mám prostor hlavně a že jsem prostě úplně nejvíc a nejlíp na tom, co jsem kdy mohla být. O, takový slova. Ano. O, to těší. A co je nejtěžší na tom se mnou bydlet? Nejtěžší to ani nevím. No. Možná co, to, že co bych třeba, neměl dělat. Co bys neměl dělat? Já jsem si myslela to, že když já vstávám v 5 ráno do práce... A prkínko většinou dám dolů. No, to vždycky to. Já jsem vděčná, děkuji. Třeba si myslím, že úplně nezdravý je... Když, a to už neděláš, ale když jsi chodil spát v 5 ráno, já jsem vstávala do práce a pak, když jsem tady snídala, tak jsme se potkali jenom papa, dobrou noc. Ale tak jako takhle, na mou obranu to bylo opravdu výjimečný. Je pravda, že dřív jsem to dělal dost často, že jsem kolikrát chodil spát prostě třeba v 10, v 11 hodin odpoledne, protože jsem prostě celou noc prostě prohrál. Ale už jsem to vhodně tohle z toho zlepšil, z části díky vlastně paní Karle z Herbíku, z části, že prostě jsem chtěl, že jsem i na sobě viděl, jaký mám chování, jaký mám přístup, jak se cítím, když jdu spát před tou 12. To je jedno, jestli to bylo půl hodiny před tím, ale prostě ten rozdíl půl hodiny po 12. a půl hodiny před 12. je obrovský. Ano. Obrovský. A teď to bylo výjimečný. Teď to bylo fakt výjimečný a ani jsem to neplánoval. Je mi to jasný, ale byl to u mě velký problém. Takže samozřejmě tohle je něco, co se snažím zlepšovat a zlepším. No. A teď ještě strašně důležitá otázka, protože to je velký dotaz vlastně části mé rodiny. Jestli jsi mě zmanipulovala, jestli jsi two-faced a jestli mě se mnou manipuluješ. No tak... No já jsem největší manipulátor, že jo? Tak, super. Slyšeli jste nejvíc to? Nejvíc ho očkuju názorama prostě, aby chodil k doktorům přece, aby se nechal očkovat, to je přece moje vina. Ano, všechno. Ano, já se snažím zničit PFO přece, že jo? Ano, takže teď jste to slyšeli, je to tady potvrzený. Monika Ungrová manipuluje s Jimřím Korintou. Tak, blesk.cz, pište. Tak,
No, my ještě musíme vymyslet jednu věc. No. A to je jméno tohoto podcastu nakonec. Měli jsme nakonec? Už Aury. A měli jsme dneska jsme měli, ale už. Na dnešní. Ale já nemyslím, jako, jak se to bude jmenovat. Já myslím, jako, že už jsme měli no, na konci, jsme říkal. Měli Aury, že jo? A teď si říkal, že použijeme díle. Jako heslo pro tento... Ano, aby jsme zjistili, kdo vlastně to doposlech až do konce. Jo, tak tam dáme. Co tam my, dáme. Koho my tam dáme? Už někoho... jsme tam měli Aury, Aurinku? Měli jsme tam... Péťu jsme měli. Kasanovu, Péťu, že jo? Měli jsme tam Honzu z filmového podcastu. Mm-hmm. Měli... A dílo bylo 5? No to je jedno. Tak já bych tam dala tam pana koncertního Vio z PFO dneska. Co třeba? Ne? A to je který? No, ten se střídají, že jo? Se no, střídají. Ten, co hraje v Cymbálovce přece. Cymbálovce, ano, tak dobře. Takže heslem dnešního podcastu jméno Secret Word bude Filip Thor. Takže ano. Pokud jste doposlechli až do této chvíli, tak je to Filip Thor. Nicméně, je čas se rozloučit. Pro mě tohle to byla velice zajímavá zkušenost a doufám, že budu mít tu možnost, když už jsme to teda konečně nastavili, protože to taky byl boj, že jo, tady, tak, no. Že budu moct si sem přivést více hostů, nejenom vlastně z orchestru, ale i třeba od sebe ze školy, pana ředitele a tak dále. Doufám, že to přijmou. Doufám, že to nebude tak dlouhý, jako jsme to udělali my, ale tak je to extra. Hele, máte to, teď to pár týdnů nebylo ten podcast, přesně, tak si to rozdělte to třeba půl hodinu na každý týden. A doufám, že jsme vás strašně nerozjeli a nebudeme dostávat teď šílený maily a zprávy a že nám někdo nebude chtít rozbít taktovku a violový smyčec. Já nevím. Nicméně samozřejmě hromada věcí, co člověk řekne, tak třeba řekne malinko jinak, než třeba úplně bych chtěl a každý hlavně si některé věci vyloží jinak. Že? Ano. Nicméně myslím si, že tu pointu jsme řekli a pro mě to byla teda jako šílená zkušenost, protože to je vlastně ve skutečnosti jako podcastově je to vlastně druhý interview, který jsem dělal. Tak doufám, snažil jsem se, sice jsme to mohli zkrátit tak na polovinu, ale myslím si, že to nevadí. Nicméně, my vám chceme moc poděkovat. Já chci poděkovat svému hostu, Monice Ungrové. Já děkuji Ungrové. Za tuto úžasnou příležitost a bylo mi ctí tady říct veškeré své myšlenky a názory ohledně kontroverzních témat. A my vám tedy moc děkujeme. Já děkuji svému hostu a děkuji vám, že jste poslouchali na YouTube nebo na Spotify nebo kdekoliv. A snad jsme vás moc neodradili a snad si poslechnete i třeba nějaký další díly, protože já bych rád, aby byly další díly, protože dostávám zprávy, že minimálně pan Jiří by byl rád, kdybych udělal další díl. Takže doufám, že pan Jiří bude rád a napíše nám Filip Thor do komentářů. A byla to teda jízda, ale myslím, že jsme probrali krásný témata, který se lidi jen tak někde nedozvědí. Přesně tak. A tady jste to slyšeli. Monika Ungrová manipuluje s Jiřím Korintou. To je strašně důležité. Mějte se krásně, moc krát děkujeme a budeme se těšit zase někdy na viděnou, anebo naslyšenou. Naschledanou.